Dneska se jako hrdinové z Dungeons & Dragons pokusíme prozkoumat tajemnou hrobku plnou nemrtvých. Jsem lidský paladin Randall. Boží síla a rozvážnost vedou mé kroky. Jmenuji se Etty, koboldí výrobce kamenických šperků a říká se, že čaroděj. Jsem na cestě za poznáním, proč se občas děje to, co chci. Jsem Thorin, drakorozený, původem stříbrný a mým koníčkem je procházení hrobek a vynášení věcí ven. Jako družina už se nějakou dobu znáte. Cestujete spolu dlouho a už jste prošli hodně městy. Žádné z nich ale není takové jako to, co je teďka před váma. Když jste se k němu blížili, měli jste pocit, že slunce zapadá nějak dřív, než je v téhle roční době zvykem? A už z dálky jste měli pocit, že se nad městem snášejí černé mraky. Že vzduch kolem je takový jakoby zmedovatěl, jakoby byl těžký. Když jste došli přímo k městu, všimli jste si, že ne všechno je tam úplně v pořádku. Všechny okna jsou zatlučené, všude jsou desky a jako je vidět, že vesničané se něčeho bojí, nějakým způsobem se brání. U brány stráže byly takové nevyspalé, nervní, skoro řekl bych. A už když jste šli dovnitř, všimli jste si, že spousta kupců spíš jako proudí ven, než dovnitř. Což na večer u města je krajně nezvyklé. A zrovna v takovém městě, uprostřed takového většího náměstí, se právě nacházíte. Koukáte kolem sebe, lidé koukají na vás, trochu nedůvěřivě, trochu nervózně. Vojáci běhají zleva doprava. Vypadá to trošku jako v mraveništi. Všímáte si dokonce, že rozvěšují různé lucerny a připravují se na příchod večera. Co byste chtěli dělat? Vidíte to stejné, co já? Ano. Máte z toho takový svíravý pocit u srdce? Proč všichni odcházejí? Je tam někdo, kdo vypadá, že by mu nevadilo s námi mluvit? Vojáku. Je tam spousta místních, ale vidíte, že vojáci, ti vojáci, o kterých jsem mluvil, že rozvěšují ty lucerny po okolí, tak zahánějí lidi do domovu. Zahánějí dovnitř, řekla, rychle, běžte dovnitř, zaleste si. A jenom rozvěšují lucerny, zavírají dveře, teď ti lidi vždycky, jak někdo zavře ty dveře, tak slyšíte skřípu nějakého nábytku, jak ty dveře barikádují. Teď ještě jste ve fázi, kdy je tam spousta lidí, asi jste schopni na někoho promluvit. Tak optimistické úsměvy. Dobře, jeden z těch vojáků právě znovu pověsil lucernu, zahnal dva lidi, otáčí se na vás. A vy co? Co se tu děje? Proč všechno to světlo? Připravujeme se na noc. Najděte si nějaké rozumné místo, třeba krčmu, kde můžete přespat. Proč všichni odcházejí? Co se děje? Není tady úplně bezpečí v noci. Je to tady hodně divoké. Co znamená hodně divoké? Jak divoké? Stíny, šepot. Lidé umírají v noci. Je lepší strávit noc opravdu vevnitř a je lepší být poblíž jiných lidí. A držte se světla, když už něco. A jaké síly tohle způsobují? Těžko říct, toho já nevidím. Hlavně tedy, jak dlouho to trvá, když tady všichni furt jste, když tady umírají lidé? Nebo co s tím děláte? Je to třeba druhý týden. Nějaká temnota se blíží ze hřbitova. A stalo se něco na tom hřbitově, nebo co se tady stalo, že to začalo? Nebo je tady někdo, kdo by nám mohl něco říct? Myslím si, že v krčmě se všechno dozvíte, je to dlouhý příběh. Já mám svoji práci, mám jí dost. Krčmu najdete tady tímhle směrem, je tam spousta lidí, cestovatelů. Nejste první ani poslední, co se ptají na otázky. A v krčmě najdete odpovědi. Pokračuj, nech tě Bůh provází. Jo, tady určitě. Děkujem. Krčma. Jako vždycky, tam se člověk dozví všechno, co potřebuje. Všechno, co potřebuje. Promiň. Vyrážíte do krčmy, máte takový pocit každým krokem, že vzduch je přece jenom takový těžší a těžší. Jo? Furt máte pocit, že se někdo za váma jakoby přikrádá. Máte pořád pocit, že někdo za váma šeptá, že někde něco slyšíte, ale je to jenom takové lehké. Jenom takový pocit, jenom takové tušení. Vcházíte do té krčmy a v krčmě vidíte něco kolem 20 lidí. Všechno podle oblečení vidíte, že nejsou místní. Jsou to kupci, jsou to lidi, kteří mají cestovatelské oblečení, kteří jsou dobře vybavení. Vidíte, že mají vedle sebe třeba tašky nebo různé jako batohy a i na zavazadla, řekněme. Jediný, kdo je místní, je pravděpodobně krčmář. Když vcházíte dovnitř, oni na vás koukají, vy koukáte na ně, ale všichni jsou tak nějak vyukaní z celé té situace, co se venku děje. Nech Bůh chrání vaše kroky. Je tu někdo, kdo nám může říct více o tom, co se tady v tom městě děje? Krčmář se zvedne. To už budete dneska asi pátí, ale posaďte se. Tři piva? Mhm.
přinese. Raz, dva, tři a sedne k vám. Tak povídejte, co vás zajímá. No vy povídejte, co se tady děje? Proč ten spěch, proč ten strach? Proč se barikádované okna, co se tu děje? Je to... A proč s tím nikdo nic nedělá? To je důležitá otázka. Není to tak jednoduché. Asi bude nejlepší, když začnu na začátku. Tohle město už nějakou dobu, čtyři generace, co si pamatuju, má pod palcem rod Cazadorů. Tenhle rod byl vždycky takový, neříkám, nemůžu říct dobrý nebo špatný. Byli tady, lidem se nějak vedlo, všechno bylo v pohodě. Ale poslední Cazador, ten se moc nepovedl. To byl pazdrát. Barchant, říkali o něm. Veřejné popravy z rozmaru pro zábavu. Do svého sídla si zval všechny holky z města, ale ty už se nevraceli, anebo se vraceli v takovém stavu. Hamba mluvit. Těch příběhů, které se povídají. Legendy, které se šuškají o tom, co se dělo v jeho sídle. To nebyl člověk. A prostě mě něco nedělal dřív? Peníze. Tenhle rod má hodně peněz, hodně vojáků a síly. Někteří lidi se pokusili odejít, ale vždycky, když viděli, že si někdo zbalil a vyrazil na cestu, hnali ho jako zvěř na honu. Pro zábavu. To snad není možné, že se něco takové může ještě dít v civilizovaném světě. Takže ho někdo zabil. Jeho vlastní rod se proti němu obrátil, věřte nebo ne. Jak říkám, ten rod, nejsou to žádní svatoušci, bohatí lidi. Ale co je moc, toho je příliš. A tohle už bylo příliš. Takže ho nebyla žádná škoda. Aspoň tak se to říká, ano. Když zemřel, vystrojili mu obrovský pohřeb. Nikdo se na něj úplně nechystal, ale rodina zaplatila, aby lidi přišli ukázat nějaký respekt a trošičku, aby to vypadalo. Přece jenom rodinné jméno. Známe, víme. To byla chyba, protože jenom díky tomu všichni viděli to, co se na pohřbu stalo. On byl mrtvý, ležel v truhle. A z ničeho nic se zvedl. Udělal několik kroků, zakvílel. Takže nebyl mrtvý úplně. Pak se zase svalil a vypadal, že je po něm. Oko zlá čáry, nemrtvý a tak dále. Nikdy jsem nic takového neviděl. Co s tím dělal váš kněz? Rodina mu zaplatila, aby uložili jeho tělo do krypty. My ho chtěli spálit. Lidi vyrazili s pochodněma. Bylo správně. A křičeli, ať ho spálí, ať ho vyhodí za hradby. Ale peníze. Lidi tady několik tisíc lidí, to mi řekněte, že by to nedokázali spouřit. Cože to? Spouřit. Lidi jsou lidi, ale bouřit, meče, kuše, takže málo kdo chce umřít. Nevím, jestli přímo on vylízá ven, ale něco od té doby není dobré. Uložili ho do té krypty, ten pohřeb skončil velice rychle. Snažili se všem zaplatit, aby o tom nemluvili, ale všichni o tom to byly vyhozené prachy, pokud se ptáte mě. Uložili ho do krypty a tvářili se jako že nic, jako že jméno Cazador pořád něco znamená. Ve městě probíhaly velké oslavy, jedna byla přímo tady v krčmě, to si pamatuju. A když se lidi vraceli, zvenku se ozýval křik. Vyprávěli příběhy o tom, že v ulicích večer viděli siluety, slyšeli hlasy. Někteří z nich přišli o rozum. A to byl jenom první večer. A každou další noc to bylo horší a horší a horší. Dříve stačilo zůstat vevnitř. Později už se ty síly kradly i do domů. Není to dobré a nezlepšuje se to. Poslali jste někoho pro pomoc? Poslali jsme pro pomoc, ale jednou nevím, jestli nám nevěří, nebo jestli se jim nechce jet, těžko říct. Možná jsou v tom peníze. Ono přece jenom Cazadoři si neudělali mnoho přátel. Ne. Z toho vyprávění to tak vyznělo trochu. Je ta krypta zapečetěná? Byla... Chci tam dostat? Já jsem tam nikdy nebyl, abych byl upřímný, jenom vím, kde je. Ono totiž v našem kostele, ta krypta je přímo jakoby část toho kostela. Pokud vejdete dovnitř, vím, že po levé straně je vchod do krypty. Určitě jsou tam nějaké dveře nebo na klíč, ale já tam nikdy nešel, netuším. Krypta je pravděpodobně na hřbitově. Ano, celý kostel je na hřbitově. Vlastně hřbitov jako takový slouží pro měšťany. Krypta samotná je přímo pro rod Cazadoru. To si nechali udělat
pro tu svoji rodinu, aby měli lepší místo. A stále nechápu, ostatní. Proč tady teda všichni vesničané, když tím nikdo nic nedělá, jsou a vojáci už tady jsou, když tady umírají lidé. My tady bydlíme, my tady žijeme. Já vím, že tady bydlíte, ale všichni, jako říkal jste, že umírají lidé. Uh-huh. A nikdo s tím nic nedělá. No, náš kněz tam šel. Kam? Do té hrobky. Kdy? Říkal, že to vyřeší. 2 dny zpátky. A je to vyřešené? Uvidíme dneska večer, jestli přijdou, ale zatím to nevypadá. Lepší špatný domov než žádný domov. To tak je. Když to vám jako s týráním, když prostě někoho zavírají a jsou zlí na svoje podaný, ty lidi stejně neodejdou. Ale víte, co to... Páteř místních lidí byla hodně zlomená za poslední generaci. Působí to tak. Ale víte, co to znamená? Já jim vím. Musím pomoct. Dovnitř, do krypty. Musíme pomoct těm lidem. Ona městská garda se snaží, dělají, co můžou. Každý večer mají poplach, každý večer jsou všude ve městě, ti kluci skoro nespí. Na druhou stranu, tak to nestačí. To dlouho taky nevydrží. A hlavně teda, pokud tomu dobře rozumím, tak se to moc nezlepšuje. Tak já nevím, já točím pivo, kapitán by věděl. Kapitána nevím kde? Co vím, ten asi tráví většinu času přímo u barikád. Jaký barikád? Užbytova. Ona přece jenom... Slyšel jsem povídačky o tom, že se ze hřbitova snažili dostat mrtvý ven. Garda je nepustila. Takže jste se s nima utkali? A já ne. Myslím vojáci. Tak jsem slyšel. Jako přímo nemrtví jako z kostí a kostí? Jsem dělý z masa a kostí. Tak jsem slyšel, že se utkali, že se mrtví snažili dostat ven. Co to znamená, těžko říct. A není nějaká vypsaná odměna pro nějaké další dobrodruhy nebo někoho, kdo by vám přišel pomoct? Nebo když to není už někdo přijde jako pomoc? Já nevím upřímně. Jiné města, ale... Vím, že městská garda bude určitě ochotná zaplatit někomu, kdo se o to postará. Mně nejde o peníze, mně jde o to, že tady nikdo není, kdo by vám pomohl. Jak říkám, neudělali jsme si mnoho přátel za poslední generaci. Lidi sem nechodí úplně rádi, když ví, že můžou být pověšeni jen tak pro nic za nic. Je to 14 dní, co jsme se zbavili Cazadora. Dneska se to změní. To by bylo. A ve chvíli, kdy to řekneš. Alespoň se to o to pokusíme, tak jsem to myslel. Ve chvíli, kdy tohle dořekneš, tak se stane zajímavá věc. Za barem, jak je ten pult, on tam má vyloženo několik jakoby sklenic, tak jedna z těch sklenic vylítne. Ale není to jako, že by spadla. Ona normálně vyletí a rozbije se o stěnu vedle. A v tu chvíli se stane několik věcí. Do střehu. To je jedna z nich. Ještě než rozjedeme akce, v tu chvíli se stalo několik věcí. Sklenička dopadla, teď to sklo zařinčilo. Všichni lidi v té krčmě zvedli hlavu a všimli si, že něco je špatně. Nejenom kvůli té skleničce, ale všichni, včetně vás, ucítili takové to zamražení vzadu zádech. Takové to, když vás to donutí se až protáhnout. Husí kůže po celém těle. Všimáte si, že oheň, který v krbu plápolal, tak jakoby se najednou trošku jako zmenšil, jak kdyby na něho foukl vítr, ale nikdy žádný vítr není. A pak zase se uklidnil. A v tu chvíli máte pocit, jakoby vzduch ještě stěžkl, zmedovatěl. Nějací kupci vykřikli, ale ten zvuk jakoby zpomalil, jak kdyby se jakoby utopil v medu. Vy jste jen tak v dálce zaslechli, že někdo křičí, ale ani nevíte co. To všechno se stalo najednou. A ty jako první můžeš zareagovat. Já se rozeběhnu k té rozbité skleničce a sešlu opravu, aby se tam někdo nepořezal. A u toho, nebojte, všecko je v pořádku. Snažíš se jako uklidnit stand up tím, že si opravil skleničku, jo? Všecko je v pořádku, buďte v klidu, já se o to postarám, my se o to postaráme. Máš nějaké přesvědčování, charizmu? No, jako -1, no. 5. To ti nestačí. Ono se zdá, že to, že ti lidi se bojí, není úplně tou skleničkou. A že se spíš bojí všech těch ostatních věcí, co se dějou. No. Takže ty jakoby se snažíš ty lidi uklidnit, máváš tam tou opravenou skleničkou a ti lidi jako 2 vteřiny na tebe koukají a pak všichni a začínají běhat a začínají křičet a začínají řvát. V tu samou chvíli se stane to, že všichni, co jste tady, si hodíte na záchranný hod na Wisdom. Kdo máte méně než 13, tak to chci vědět. A kdo máte opět méně než 13, tak to chci taky vědět. Máte všichni méně 13, než 13 přesně. Ty máš 13, dobře. Ty máš 1? No, 1 plus. No, 1. No, 1 plus. A ty máš? 4.
Oh. To je výborné ovšem. Jedna. V tu chvíli se objeví obličej. Je to ženský průsvitný obličej. Rozvláté vlasy, obrovská ústa, ozve se křik a teď ten obličej se objeví jakoby daleko, problikne u vás, daleko a takhle tak se několikrát problikne. Teď uslyšíte ten řev, uslyšíte takové nelidské křičení a vy, co jste hodili špatně, jo, vy jste hodili ale hodně špatně. Já mám 7 dohromady, ale já jsem hodil na kostce jedničku. To není vůbec důležitý. 2000 ne. That's the problem. Dobře, úplně jste vyděšení z toho, co se stalo. Fakt jste se lekli. Ty jsi úplně dostal až ke stěně, zvednuté ruce, teď tu skleničku si zase rozbil. Zestárl si o 40 let. What? 1×4 krát 10 let. What? Ty jsi zestárl o 20 let. Oba dva jste úplně vyděšení, teď vidíte, jak vlastně ty se zvyděsil, dal si před sebe ruce a teď úplně vlasy najednou zšedivěly. Obličej, jak křičíš, tak ten obličej úplně se, všude se objevily vrásky. Vyrostou ti nový šupy. I ty ruce se ti začaly třepat a všude úplně zvráščily. Fakt, přišel si o 40 let svého života, jenom tady tím. Ty taky, ale u tebe to není až takový nářez. Za prvé, pravděpodobně proto, že jsi paladin asi na tyhle věci zvyklý, taky si zestárl, ale spíš jenom tím stylem, že se ti tak jako šedivěla část vlasů, ale jako takovým tím jako George Clooney, sexy. Že to ještě jako nevypadá přesně tak. Že to ještě nevypadá tak blbě. Dámy, padaj. Kolik je ti let herně teďka? 50. No, tak tu máš takové ty Clooneyho léta, no. To jako, jo, vypadáš hot. Ty seš v pohodě, ty jsi to taky viděl. Ty... Kolik? 70. 70? Ty jsi to taky viděl, ale... Ustál jsi to, jo, prostě už jste se setkali se vším možným, lekl ses, zamrazilo tě, ale řekl si ne, prostě. Tak jo, to bylo moje kolo. Michal, co bys si chtěl dělat? Ty, co chceš dělat je to, že si znova hodíš na Wisdom, jestli seš vystrašený ještě furt nebo ne? Ne. Co jsi hodil? 16. 16, dobře. Jo, dostal jsi se z toho, už nejsi vystrašený. Dneska zemřeš mou boží rukou, i když ty už jsi mrtvá. A útočím. Útoč. 19, sorry. To prošlo, to je zásah. Super, 2 6. Jednu můžeš přehodit. 1-1. A ještě můžu přehodit. 1-1. 3 jedničky. Plus 3, takže 5. 5 a to je obyčejný damage. Jaká je šance? Hadí oči a s přehozem hadí oči. Dobře, rozběhl jsi se proti ní s tím mečem, cítíš... Rozběhl jsi se proti ní s tím mečem, cítíš, že to není ono. To tělo teďka, jak jsi prostě o 20 let zestárl, tak ti to moc nešlo. Navíc to vystrašení, ty jak zhodil jedničku, tak v podstatě bys měl být vlastně vystrašený doteď, takže to vůbec nebudeme řešit už. Takže prostě ti to nešlo. Zaútočil si, ale cítíš, že to je zpomalené to tělo, že to není to, není to prostě ono. Vojto. Jsi taky vystrašený? Ne, ty jsi uspěl. Já se tak držím ty ruce a podívám, co se děje. Vyskočím na stůl, protože jsem malej, tak abych dorovnal vzdálenosti, ale držím se jakoby bokem, tak abych na ní viděl. Ty lidi tam pobíhají pořád panice. Ty jsi relativně malý, že jo? To znamená, no. Ona pokud levituje metr nad zemí... Já posunu dorovnal vzdálenost, takže jdu na stůl nahoru. Dobře. Ty lidi furt pobíhají zmateně. Jo, jo, někteří dokonce otvírají dveře a vybíhají ven. Normálně vybíhají prostě do tmy. Ale hádám, že do té cesty se nám to nikdo moc netlačí. K tomu duchovi se nikdo... Pará. Jako lidi se bojí, ale ne natolik, aby běželi k duchovi. Řeší spoustu problémů. Já vyskočím na ten stůl, podívám se na ní, Ne, nech ho, prosím, nech ho! A jak takhle držím tu ruku, tak mi skrz ruce projede vlastně plamínek, skrz žíle, tady se zhmotní a já vystřelí přímo proti ní. Oheň? Jo, já na to teda nekoukám. Ne, prosím, nesmíš mu ubližovat! A je to ohnivý zášlech. Dobře, a je to fakt ohnivé zranění čistě, jo? Ano. Je to 8. 8 damage nebo na ne, zásah? Ne, 8 na zásah. To není zásah. Já jsem tady nekoukal, víš? No, tak ne, ona koukala. Ne, to já jsem si to myslel. Ona koukala a nechtěla být trefená, jasně, takže hodě. To nedošlo. Skamane, ty jsi v první řadě hoď na Wisdom. To je máš 14. Plus 2. No, super, tak jo. Dostal jsi se z toho, už se nebojíš. Pořád jsi starý samozřejmě. To se nic na tom nezměnilo. Proč mám tak stuhlý ocas? To právě už mít nebudeš. Vyndám
To skončilo. Já si myslím, že jsi drakorozený. Já jsem drakorozený, já mám ocas. No to je jedno. Kápu. Má dva ocasy. Nebudem to rozbírat. Vytáhnu svoji stříbrnou dýku, tak ty se jako tak lehce prohlídnu a rozběhnu se proti tomu duchovi a seknu dýkou. No dobře, tak si zaútoč. Dostane se k ní ze zadu? Což jo, tak kdybych chtěl, tak jo. Není to postih? Že je tady? Ne. No, nebo nepíše to nic o postihu, prostě jenom přišel od jako léta. No. V jaký pozici okolo vedle mě je, jako jestli se... Takhle. Ten duch vlastně vás vystrašil, vy jste se rozestoupili, Vojta na něho útočil a Michal na něho útočil a Vojtovu vlastně plamenu ten duch se vyhýbal. To znamená, pokud by si chtěl, ty jsi zloděj, že jo, pokud by si chtěl jít zezadu, myslím, že je to v pohodě. Vy na něho útočíte tři v podstatě na jednoho, takže ten flank je v pořádku. Dobře, tak já bych to vzal obloukem jako prostě na... To znamená, chceš si udělat backstep nějaký. Tak. Tak pojď. Jedna. Ty máš výhodu na hod s backstabem? No, jo. To znamená, že hážeš dvakrát. Já hodím jinou kostku. Jo, dobrý. 14, 18. To prošlo. Takže to je 5, 11, 13. Jesus. Je to teda obyčejné zranění? Střebná dýkána, obyčejné zranění. Střebná dýkána, to se nikdo neptal. Tak jo. Ty jsi se dostal za toho ducha, ty tou dýkou si zasáhl a je to, máš pocit, jak kdyby si zasáhl vodu. Něco, jako cítíš tam nějakou vůli, něco to zastavilo, ale projdeš tím. Každopádně ten duch to cítil, protože ty ve chvíli, kdy jsi vlastně udělal ten zásah, tak ona se jakoby prohla, zakřičela a dokonce i cítíš, nebo vidíš vlastně to, co si rozerval tou dýkou, že to jako nějak nesrůstá zpátky, že to prostě není jako, že by s tím jenom proletěl, ale že to opravdu udělalo nějaké zranění. Potom jedu já, ona se okamžitě na tebe otáčí, a ty, jak jsi tohle udělal, tak na tebe útočí a snaží se tě dotknout, hrábnout tě, jako přímo se ti prostě snaží jakoby hrábnout do obliče. Ti snaží prohrábnout, ty si třeba nevásy. 15. 14. Oho, tak to je zásah. No tak to nemám. To mě mrzí, že jo? To je škoda. To je růza. To je škoda, Karle. Proč našla staré lidi? Až nějak moc. Je to za 10, já jsem hodil 3 jedničky, ty máš takové štěstí. Je to 10 nekrotického zranění. Nejdu. That's a lot. To já jsem vlastně viděl tu scénu. Mm-hmm. Ty úplně vidíš, jak ten duch vlastně ho prohrábl, normálně tak jakoby obličejem, a tady úplně se mu začalo objevovat takové jako zčernalé, takové jako, že takové prohrábnutí, mu zčernala půlka ksichtu. Vypadá jak z Batmana Two-Face. Nekrotické zranění. Co děláš? Ty odporná zrůdo! Braň se mě! A útočím znovu vlastně na toho ducha, ale pokud se to podaří, tak použijí boží údor, což znamená, že můj meč zasvítí a dostane ještě damage. Takže nejdřív si hodě si teda trefíš. To je dvojka na kostce, to vidím, že neproběhlo. Takže nebude holy damage. Zakřičel si, ty teda chceš, aby ona čelila tobě, vyslovně jako tauntuješ. Ano. Hoď mi... Asi na charizmu, mě zajímá, je to jednička? Úplně se vysmála, ano. Ten duch tě má úplně na háku, ale jako takovým způsobem tě na háku ještě nikdy nikdo neměl. To je jako z takového žrázen, tak kde? Jako zhyň ty pídávrko. Je to hrozně zvláštní, že někdo, kdo hodí jedničku, tak vlastně dostane ten benefit, že na něho vlastně ten útočník nebude útočit, ale prostě na tebe útočit nebude. Nikdy. Ona radši odejde, než aby na tebe útočila. Všechno pro to, aby na tebe nezautočila. Tak jo, to byl Michal, Vojta? Kurva. Teď vy jste teda, ona stojí mezi váma, vy jste okolo, ty jsi teď dostal zranění. Teď hádám, že bolelo. Mě si směje. Já... Co já dělám? Už jdu. Já se ptám tebe. Já se rozeběhnu obloukem k němu. Mám důmu dozad. Říkám, ne, nemůžeš mu ubližovat. A dotknu se ho na záda, ti vlastně plásnu rukama. Říkám, musíš být v pořádku, prosím, musíš to zvládnout. A rozáří se mi ruce lehkým bílým světlem, který vlastně z mých prstů přejede do tvýho těla. A jak prostě křičím, ne, prostě hlavně buď v pořádku, nezmí tě zranit. Tak si vyléčíš 10 životů. A nekřičíš třeba za světlo? Ne. 10 životů, pěkně. Já ještě si hodím teda. Tak jo, tohle se povedlo. Za tebou. V podstatě všechno to zranění se ti zase vyléčilo.
Takže jsi vlastně ten cool look vůbec neužil? Vydržel ti v podstatě asi 5 vteřin? Vadí, jim jsem 10. A můžeš hned jít ty zas, Skamane. Je tvoje kolo. OK. Rain. Já... My vlastně končili, že jo, si nevšímá, takže jde po mně. No, vypadá to, že vypadá to, že tváří, máš nakrpnout. Tváří v tvář, teď jsem teda dostal trošku kuráže do těla životama, takže já sešlu posvátný plamen. Odej! Mm. Hází si na obratnost proti 12. Proti 12 na obratnost, já mám 9. To znamená, že nic? To je za 5. A to je... To je... Fire? Ne, holy. Holy. Dobře. Jo, zasáhl. To je nějaký teda plamenomet z ruky nebo něco takového? Světlo, no. Světlo. No, jako kužel světla, ne, nebo z vrchu. Se objeví svatý plamen takhle nad ní. Lame. Dobře, objevil se zlatý plamen. Zasáhl. Může uhnout, jo? Ona nemohla uhnout, respektive neuhla. Dostala plný ten zásah toho kůželu. To znamená, je moje kolo a já útočím na Skamana. Vidíš, že ten duch, ty jsi vlastně na něho zaútočil, že jo, a on hned se po tobě sápe zpátky. Vůbec nemá radost z toho, co jsi mu provedl. To je hodně. 23 asi projde, že jo? Je víc. 23 prošlo a je to. Proč asi tolikrát? Asi víc. Je to prosím 16 plus 3, 19 nekrotický damage. V podstatě, ty jak na něho zautočil, tak ten duch úplně, cože? A jedeš jenom. A tak tě oběma rukama prostě prohmátl a pořádně tě prošahal. A ty dostáváš hrozně moc nekrotického damage. Vidíš, že prostě ten duch je na tebe úplně upnutý. Že prostě vidíš, že prostě tam nebudou útočit doprava a jenom jde do tebe. Michal. Já samozřejmě nestracím naději. Dobře. Rádi. Jako boží bojovník. A ty to krásně vidíš vlastně z toho svého pohledu, že jo, ty útočíš na toho ducha, teď on jak je na tom metr nad zemí prostě a jenom z vrchu toho Skamana látá prostě a ten řve a to, tak je to docela takové příjemné. Pro něho. Tím, jak mě úplně ignorovala, tak já zůstávám samozřejmě klidnej. A zvednu ten oboruční meč, rozběhnu se a normálně vyskočím a zkusím prořezat, jak kdyby. A zařvu za ní. Už zehní! Ne, to ne. To ne. Už zehní. Zehní. Lekni jako ryba. Bůh, až stojí při mě! A prostě snažím se proseknout. A pokud se to podaří, mám bonusovou akci, kde použiju hromový úder. Tak nejdřív řekni, jestli se to podaří. Jo, to je důležitá věc. Zkus hodit. To je zásah. To prošlo. To znamená, že si hodím normální zranění, co znamená... Což je 8 plus 3, což je... Jo. Což je 12 plus 3, což je 15. Plus... 15 teda obyčejný. Mhm. Plus 2K6 je hromové zranění. To je blesk. Mhm. Což je 7. Mm. 7 bleskem, dobře. Dejte mi chvilku. Ale pokud ten tvor musí uspět na záchranném hodu na sílu a neuspěje, tak ho srazím k zemi. Dobře. Hazej na sílu ještě. Rád si na to hodím, dejte mi jenom chvilku, já si to tady rychle sečtu. To duch. Takže co, takže já si teda hážu na sílu proti tobě, kolik je past? 13 pravděpodobně. 13? Mm. 13. Tak to mi neprošlo. Ty jsi teda zasáhl, ona jak levituje pěkně nad tou zemí a že jo, sápala se, tak najednou prostě po tom zásahu úplně dopadla na zem. Řekl bych skoro až, že si rozbila hubu o parkety, ale duch, takže to není zase tak jako náročné. Každopádně fakt strhl si ji k zemi, prostě už nelítá, ležela fakt takhle na zemi úplně jako v šoku z toho, co se stalo. A navíc teda ten zásah je vidět, že jí to docela pocuchalo. Pojďte. Nesměším tak. Já v tuhle chvíli jako ustupuju, protože vidím, co ona působila zase za mě. Ne, přestaň s nima bojovat! Už do ní zášlech zase. Zase nevidím, co se děje, zase mi projede oheň rukou. Zase ten oheň, dobře. Zase se objeví a přímo na ní. Kaš. Přestaň být taková! Na ležícího tvora máš výhodu. Ajita, krajta. To je 21. To prošlo. Špatná koska. Za 3. Za 3 ohněm. Aha. Mm.
Kdo máte nějakou mystiku, náboženství a podobně, hoďte si kostkou, mě to těch zajímá. Dobře, ty to nevíš, tebe to omlouvá. Já mám 12? 12? Ne, 13. 13, 13 ti stačí. Ty víš, nebo vidíš, minimálně buď jsi to věděl, anebo si to teďka odvozuješ z toho, co vidíš. Každopádně tenhle duch je určitě rezistentní proti blesku, je rezistentní proti ohni. A ty to poznáváš i z toho, co se děje, jak na to reaguje a tak dále. Je to možná jsi s duchem ještě nesetkal, každopádně to, jak na to reaguje, tak ty to poznáváš. Že oheň, blesk, není to nic moc. Mimo své kola říct, nebo nemůžu? Až v kole. Škole. Můžeš, a ještě teda ty zhodil 13, což vlastně stačí. Tak ti řeknu, že nekrotika, poison nebo cold je úplně imunní. To vůbec neprojde. Tak, abys věděl, že tohle se takhle děje. Ale že svém kole to můžu vlastně Jo. Dobře, to byl Vojta a jde s Kaman. Ležící tvor, takže ještě vlastně pořád, ano. Mám na ní výhodu, to znamená zkusím sneak attack. Asi jsem čelem, ale mám výhodu na útok. Vy jste fakt schodili ducha na zem a teď do něho kopete. Strašně na něj kopem. Takže tou dýkou v podstatě na něj na ní jako... Fakt nechceš být dýk, který v tomhle dobrodružství. Do oka! Tak háš si, no. S výhodou tedy. S výhodou. To je vlastně zase tvůj sneak attack. Basically. To je asi už teď zásah. Takže to je 23. Dobře. A to lepší. Bude teda... Takže ty to zase jdeš K4 plus 2 K6. 4 takhle. 9, 10, 11, 13. 13 obyčejný. To si provedl. Teď ona je na té zemi, že úplně ne, nechte mě. A vy do ní kopete a bodáte a všechno. Tak jak se objevila na začátku, jak byla jako taková krásná, bílá, víš co, a prostě jako majestátná, tak teď už je spíš taková jako úplně skopaná, zmuchlaná, prostě potřebovala by vyžehlit trošku. Problíkává prostě, jo, není to úplně to, co si představovala asi, když se tady objevila. Vypadá fakt bídně, vypadá velice bídně. Ona se, teďka jedu já, ona se teda zvedne ve své bonusové akci. A kdo jí teďka ublížil nějak hodně? Hele, ty jsi jí ublížilo. Ne, no. Já jsem slíbil, že na tebe nebudu útočit na druhou stranu. Já jsem vlastně na zem. Jo, hele, vykoupil ses. Otáčí se k tobě. Děkuju. Ona jak má tu obrovskou hubu, tak zařve úplně jako neskutečně a útočí na tebe tou svojí rukou. 16 plus 5 je 23. To asi prošlo. Nebyl. 21 nekrotického damage, 21 nekrotického zranění. Ty jsi jako celou dobu si říkal, že si tě nevšímá, trošku tě to mrzelo, teďka tě mrzí, že si tě všímá. Jo, ona se otočila, vlastně tě chytla tě jakoby tak někde u ramena a držela a ty úplně cítíš jenom, jak se ti rozůstala ta nekrotická, prostě to nekrotické zranění. Cítíš, jak to leze až k srdci a úplně máš pocit, že tě to jako svírá. A tak tě jako pustila. V tu chvíli jedeš ty zrovna, můžeš na to nějak zareagovat. A vidíš úplně v očích tu nenávist, jak má úplně tu tvář jako tím vstekem. To víš, že jo. Vezmu ten meč, jak kdyby ta jedna ruka mě bolí. A nebo jak stojí blízko mě, tak já kdyby zkusím s ním, jak kdyby tak bodnout nahoru. Jedenáct nestačí. 16. To stačí. Mhm. Hoď si damage. 11. Plus 3, takže 13. 14. Aha. Dobré. Tak jo, ona tě tak držela, že jo? A teď si vytáhl ten meč, projel jsi to. Jí to probodlo normálně tady, jakoby v hrudi. Se tak jako zvedl a normálně jí to rozseklo. Ona se normálně rozdělila na dvě. A zmizela. Rozplynula úplně. Jediné, ještě jste zaslechli takový ten jako výdech, takové to... A je pryč. Normálně se rozpadla. To tě naučí. A já spadnu k zemi. V tu chvíli všichni v té krčmě, kteří vlastně, někteří utekli ven, někteří byli prostě u stěny úplně vyděšení a jenom to celé pozorovali. Nikdo už se moc nehýbal to dobou, protože všichni buď už utekli, anebo byli schovaní. A jak to skončilo, tak v krčmě bylo naprosté ticho. Všichni tak jako vykoukli spoza těch lavic, nebo prostě spoza svojich rukou
Vy jste ji zničili. Vy jste ji zahnali, zničili, zabili, My jsme mysleli, že jsme všichni mrtví. Co mi to udělala? Co nám to udělala? Ty jsi měl dobrý hod předtím na ty duchy? Na tu mystiku? Jo, ty víš, nebo už jsi někdy slyšel, četl něco z toho, že duchové mají tuhle schopnost, že někoho vystraší tak moc, že ztratí několik let svého života. Několik. Ale víš, že někteří obzvláště silní kněží mají možnost tohle odstranit. Kouzlem. Já teda k němu každě přeskakuju. Co se vám stalo? Vy jste úplně šedivý teď. Pro mě ještě důležitá informace. To kouzlo se jmenuje větší Great Restoration, ale musíte ho použít do 24 hodin od doby, co se vám to stalo. Okay. Jinak to zůstane navždy a už vám to nepomůže. Na nich je vidět to nekritické zranění asi na obou, že jo? Ano, nekrotické zranění je, prostě vidíš takové to černé, já bych asi nepřemýšlel, skakám pře vás, v obou vás chytnu za to, nemůže se vám tohle, co se vám stalo, jste úplně, ale úplně zešedli. A s obou mých rukou vytryskne zase bílý světlo, já používám Metamagic Twin Spell, takže Cure Wounds házím na oba. A máte oba plus 6 životů. A mezi tím, co nás vlastně ty léčí. Co? Vím úplně přesně, co se nám stalo. Jak se cítíte? Co se děje? To takhle nemůžeme. Pokud nás taková entita dokáže vystrašit, může nám vzít naše léta. Takže jsme oba dva zestárli, ty bohužel víc než já. Dobrá zpráva je ta, že se to dá zvrátit. Ta špatná, že k tomu potřebujeme velice dobrého kněze. Máte tady kněze? To je ten, co šel do ty krypty, že jo? Druhá, horší. Máme na to 24 hodin. Máte tady, to je pořád to stará otázka, pořád šel do té krypty, já vím. Nemáte tady nějakého druhého kněze? Jsou tady kněží, kteří sloužili v chrámu, ale ne všichni mají takovou moc. Pravou moc Boha mají jenom někteří a takovou mocnou, kterou hledáte, bojím se, že bude mít jenom ten jeden. Nejde tak, jak o nás, ale o ty lidi, stejně musíme pomoct. Musíme do té krypty. Musíme do krypty. Ale v takovém stavu já nikam zachránit. Můžu použít přiložení ruku na tebe? Jo. Můžeme si odpočinout, můžeme si tady sednout, napít se, najíst a pak to vyřešit. Třeba si aspoň trochu vydechnete, bude vám líp. Pojďte se a stáhnu gestu. Tady si sedněte. Jak si na tom? Tady ne. Počkej, krátký odpočinek chceme. Prosím, tady si sedněte na chvíli. Já sedím, když jsem řekl, že jsem... Pivo. Pane Hostinský, potřebujeme jídlo a pití rychle, ale... Úplně bez debat. Jakoby buď vám to přinese Hostinský, nebo někdo z místních, vůbec se nemusíte starat. Klidně se nám můžete odděšit pivem. Děkujeme. Dostanete pivo, dostanete jídlo, on běhá úplně vás jako... Vy si dokonce všímáte, že když vám nosí věci, tak vždycky vám to přinese. Postaví se k vám a jestli chcete ještě něco. A nějak se mu ani od vás nechce. A když se rozhlídnete kolem, všimáte si, Zázrak. Že celá ta krčma, jak všichni si tak jako posedali, tak jako blízko k vám. Hostinský, už se stalo někdy něco takového? Za těch 14 dní, co to tady je? Slyšel jsem příhody o tom, že někteří lidé byli napadeni i ve svých domovech, ale mně se to ještě nikdy nestalo. Tak teď už jo a... No... Blbý, co mám říct? Já vlastně nevím, já trošku panikařím, víte, pane Hostinský? Mě tady zestárli kamarádi. Máte tu nějakého léčitele alchymistu? Ale... Máme, ale vím, že městská garda si brala skoro všechno, aby dokázali bránit město. Pokud budete něco chtít, domluvte se s gardisty. A jdeme za nima. Budeme muset hlavně za nima, protože musíme toho kněze najít. Vy jste ho nehledali vůbec za ty dva dny? No, on šel na hřbitov. No. A každý, kdo tam jde, už se moc nevrátí. A tam šel opravdu sám? Nešel s ním žádný strážný nikdo? On šel sám, ale vy tomu nechápete. No to ne, no. Každý den se to zhoršuje a zhoršuje. Když on šel ven, no. Ještě to nebylo takové. Ještě dva dny zpátky. No, ale teprve včera poprvé se mrtví pokoušeli dostat ze hřbitova ven. Nikdo nečekal, že se něco takového stane. On může být po smrti. V tom případě máme velký problém. Je tady někdy nějaký blízký město, třeba do dne? Ne, 3 dny. Nejbližší. Aha. Budeme tam muset vlíst? My tam budeme muset vlíst, abychom zachránili tady ty lidi. Teď za nic nemůžou. No to taky, to, ale... To jestli ze stárnu nebo ne, tohle. Není jedno. To by možná, ale... Ale zase počkej.
ty jsi vlastně docela pěkný takhle. Ty jsi drák vlastně, jako my jsme skoro bratranci, že jo? A když se podívej, draci, hele, to je 300-400 let a oni potom jsou, že jo, moudrý, nebezpečný a... A když je drakovi, když si to vem, to jsou ty pohádky, a ty šupiny se ti hezky vyhladily, teď jsi takovej... Takovej úplně zkrapatěné, když jsou vrásky na šupinách. Takovej moudrej prostě. Že to že má tak 5 let života. Je moudrej, draci, čím jsou starší, tím jsou moudřejší. Podívej se na svoje šupiny, to je jako kdyby se sbíral životní zkušenosti a to si teď všichni budou myslet. Je pravda, že ty lidi. Podívej na ty lidi, oni úplně na tebe, a úplně k tobě chtějí chodit teďko, protože vypadáš, jako bys je dokázal to ochránit. Máme jenom den. Máme přesně tak 20, to užij si to. Najdeme toho kněze, vyléčíme tě, budeš zase mladý, ale teď si užívej svoje stáří. Prostě... Zachráníme hlavně ty lidi tady. To taky, ano. Jestli to jenom na zkoušku. Každopádně já taky nikam jít nemůžu. Potřebuji tu ruku spravit. Takže vy se chcete jakoby najíst, napít, krátký odpočinek si udělat. Přesně hodinu bychom si chtěli jíst a pít. Přesně. Takže teda proběhl krátký odpočinek, Michal použil všechny svoje kostky za 8 životů, Skaman 3 kostky za 12 životů. A Bojta se nelečil? Ne, já jsem dobrý. Dobře. Není to sice 100%, ale dá se to používat. No. Pak se vyspíš a budeš jak novej. Vy tady lidi, držte při sobě. My vás teďka opustíme. Jdete pryč? Musíme. No to teda nemusíte. To musíme. Chceš, aby se tady s náma bude? My chceme vyřešit celou tu záhadu. Můžeme jít... No, to možná radši ne. Pojďte s náma, pojďte všichni. Tak pojďte si vezměte jako nějaký zbraně, musíte si vzít nože, meče, sekáčky a rychle se objeví duch, tak do něj prostě bodněte. Neutíkejte. My vám věříme. To možná není tak dobrý nápad, ale... Věříme vám, vy to zvládnete. No, tak vy taky. Vy jste chrabří. A mocní a nebojte se. Kdybychom byli chrabří a mocní, tak nenecháváme Kazadora chodit nám po páteři 50 let. To také nechápu. To... Kničíte jak malé děvky. To neřek. Rozumíte? My nejsme místní. My jsme kupci. To vůbec není náš domov tady. Tam je to úplně ukradené. Pádi nikdy neřek. No, tak to neříkej. Jo, prostě držte se při sobě, buďte dobří a my vám pomůžeme, jo? Hlavně si uvědomte, že vy mluvíte s kupci, kteří dneska přijeli, mají tohle město úplně na háku. A jediné, co, o co jim jde, je ráno zase odjet. Tak co nejdřív odjedete? No to už víme. To už víme. Gratulujeme vám, naschle. Jakmile se ráno probudíme, tak už tady v životě mě uvidíte. Musíme spěchat. Musíte se dát do pořádku. Já jsem v pohodě. Ano. Já můžu vyrazit, jdem na to. Tak pojďte. Dobrý, děkujeme Mostinský, bylo to moc dobrý. Dochází nám čas. Tak jdeme. Už máme jenom 22 hodin a 47 minut. Směřujeme ke střeše. To znamená, vy chcete jít, vy vidíte v dálce ten kostel, jo. Tu věž toho kostela a vy chcete jít k němu. Ano. Jo. Mostinský kudy? To lehce poznáte. Běžte za věží kostelní. Bude vidět, je vidět z celého města. Tak věž. Věž. Vypadá věž. Dobře. To už se vůbec nalesknu. Zrychluje o 2 A4. Naopak. Je to daleko blištivější. Dobrá, vy teda vyrážíte k tomu kostelu. Kostel je na východní části města. Vy když tam jdete, tak ulice jsou prázdné. Vojáci už dávno všechny zahnali dovnitř a většina část té hlídky se shromažďuje právě u toho hřbitova. Sem tam někteří chodí jakoby po ulici, ale to je spíš jenom o tom, aby dohlíželi, jestli je všechno v pořádku, jestli neuslyší nějaký křik a tak dále. Nemáte problém se jim nějakým způsobem vyhnout a v případě, že byste se jim nevyhli, tak se s nima asi jako domluvíte. Přece jenom nejste žádní kupci ani vesničani, aby s váma zametali. Ta cesta je taková zvláštní. Každým krokem, kterým se blížíte k tomu hřbitovu, máte pocit, že vzduch je těžší, že všechno kolem je víc zalité v medu, že to je takové jako nepříjemné. Cítíte, jako by vám někdo šeptal přímo u ucha, ale když se otočíte, nikdo tam není. Máte pocit, že slyšíte kroky, ale když se podíváte, nikdo tam není. A celou dobu vás mrazí v zádech, husí kůže, máte takové zvláštní pocity, ale vzhledem k tomu, že už jste bojovali s duchem, viděli jste mu tváří tvář a přežili, tak už vás tímhle nebudu obtěžovat. Docházíte k místu, kde se vchází na hřbitov. Je to velká železná brána a všude kolem hřbitova vede krásný plot. Velký, železný, bytelný. Oni asi tušili. Co se týče barikády, ta je postavená tak jakoby narychlo,
přímo před tou hlavní branou. A není tam jenom vlastně klasické palisády, ale jsou tam i nějaká místa, kde ti vojáci odpočívají, kde mají uložené nějaké věci, vidíte, že už tam asi nějakou dobu tráví. Všichni ti kluci vypadají nevyspale, vypadají nervózně, spousta z nich jakoby koukají přímo na tu bránu. A co se samotného hřbitova týče, ten je zalitý mlhou a vy vidíte jenom pár metrů za plot. Pak už všechno se utápí v mlze. Přicházíte blíž, vojáci si vás samozřejmě všímají na tu dálku. Neříkáte, nějak se neblížíte nebo něco, že pokládám. Ne. Kapitáne, otevřete bránu. Tak se uklidníme. Tak, pane kapitáne. Otevřete bránu. On má vlastně pravdu. My bychom skutečně chtěli... My jsme teď bojovali s duchem. A vy jste z toho hostince. Ano, ano. A ten duch dostal hrozně... Úspěšně. Úspěšný boj to byl, tak. A my opravdu potřebujeme dovnitř, protože potřebujeme najít vašeho kněze. My máme totiž pocit, že váš kněz potřebuje pomoc. Potřebujeme zachránit tady to město. Takže vy chcete jít dovnitř, ano. Opravdu. Myslíte si, že když jste musíme dovnitř. Přeprali ducha hostinci, že máte všechno na to, a vy jste vlezli váš přímo do sám. Potřebuje pomoc. Vaši lidé potřebují pomoc, pokud jim nedokážete pomoct vy sami. My potřebujeme kněze. Očividně. Dobře. Nebo chcete? Já vám v tom asi bránit nebudu. No, viděli jste ho za poslední dva dny, od té doby, co tam vlez? No tak... To je důvod, proč už tam nikdo další nejde. Pokud se jemu něco stalo, tak já tam nevkročím. Já se ještě otočím na všechny ty vojáky. Vojáci! My momentálně půjdeme do vaší krypty, abychom zachránili vás a vaše lidi. Pokud je tu někdo, kdo chce skončit s tímto zlem, jmenuji se Randall, jsem lidský paladin a boží ruka mě vede k tomu, abych vám pomohl. Kdokoliv z vás chce tady tomu zabránit, může jít s námi. Potřebujeme ale veškeré možné prostředky, které nám mohou pomoct, tedy nějaké lektvary, svitky a každá ruka bude taky dobrá. Hoď si na přesvědčování, případně charisma, pokud nemáš přesvědčování. 13. 13. Oni, ty jsi to ty začal mluvit, teď oni úplně na sebe koukají, slyšíte takové to, kdo to je, nevím. Co to říká, nevím, není slyšet vzadu. A ten kapitán, jak to kouká, vidím, že máš kuráž. Pár lidí, co tady probíhalo, říkali, že se perete v krčmě s duchem. Jsem docela překvapený, že jste to zvládli, neříkám nic. Každopádně, moji muži zůstávají tady. My bráníme vesnici, bráníme vesničany. To je naše práce. Na druhou stranu, jak vám pokud byste to dokázali ukončit, jak nám to jde. Kdybychom tady nebyli, tak už jsou mrtví dávno ve městě. Odrazili jsme včera jejich útok. Můžete nám něco dát? Nemáme za tolik času. My já bych prostě se k tomu dopracoval, kdybys mě takhle hrubě nepřerušil. Mohli byste se dopracovat rychleji, tady probíhá panika trochu. Dáme vám sebou nějaké z našich zdrojů, ale všechny muže se nechám tady. Svěcnou vodu. Nemůžou si ty muži vybrat svobodně? Přece jen je to jejich město. Jo, když vstupuješ do armády, tak hodně máš svobodné vůle tam. Ne, jsou to moji muži, zůstávají tady. Konec. Zajde do svého stanu, chvíli se tam hrabe, vytáhne nebo vrátí se ze 4 lektvary. Jsou tam 2 lektvary léčení. Je to základní lektvár 2K4 plus 2, vylečí jeden. Je tam lektvár Hill Giant, kopcovitý obr. Je to kopcovitý asi? Mm. Lektvár kopcovitého obra, ten vám zvedne sílu na hodinu na 21. Na 21? Jenom na 21. Pak je tam olej, který plus 6. Ve chvíli, kdy ho nanesete na svoji zbraň, vám zvedá plus 3 šanci zasáhnout a plus 3 damage. Na hodinu, opět. Oil of Sharpness, myslím, že se to jmenuje. Já jsem si to napsal tak naškrábal, že to napřečtu. Kolik pomazání to je? Na jednu zbraň nebo 5 šípů. Je. Myslím, že říkají pravidla. Je. Když tak mě opraví v komentářích. Takže tak, tyhle 4 lektvary vám přinese. Ty jsi chtěl svěcenou vodu, ale já jsem si na ní nehodil, takže vám ji nedám. No, prostě. Svěcená voda, tu jsme vystřílili první den. To byla ta úplně první věc. Tam se koupali. A vzhledem k tomu, že kostel je na tom území, tak další svěcená voda není. Ještě nemám jednu lahvičku skovanou. Všichni pojď. Musím sebou. Ty máš svěcenou vodu? Wow. OK, to se bude asi hodit. Takže o tyhle 4 lektvary, kdo si berete co? Osobně si myslím, že olej, že teda sílu si už vezmeš ty.
Jo, přece jenom se ti hodí, když můžeš líp páchat mečem. Budu se cítit bezpečnější. No, já bych možná dal jeden volej ve skutečnosti. Protože ty, když se dostaneš někomu ze zadu, tak je to docela dobrý. A nepotřebuješ úplně půstřík zas. A léčení asi pro vás, a léčení možná... Ta gaming. Jeden. Ty si mohli někdo už jako vyléčit, kusně. Já si vezmu. Jeden? Jeden. Hned ho vypiješ? Nebo ne, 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 jenom do zásoby. Mám ho pít hned? Ne. Asi ne, ale vem si ho, no. Dostali jste teda od stráže tyhle lektvary, rozdělili jste si je, a co chcete dělat dál? Ta brána je samozřejmě zavřená, ale otevřou vám ji, to už jsme asi pochopili. On říkal další svěcená voda u kostela? Tak v kostele asi svěcená voda bude normálně, že jo? Takže... No, problém je tam, že tam nikdo sem dostane. Takže musí teď tam, jsme teda za bránou a řekněme, že teda je hřbitov, se bude tam normálně, je teda hřbitov, teď uprostřed je kostel. Plus minus, no. A ta krypta... Je, asi, to vám říkal, myslím, krčmář, jo, na kostele, pod kostelem. Ta krypta je přímo pod kostelem. Uvnitř kostela, vlevo. Myslím si, že bychom se nejdřív měli dostat k té svěcené vodě, co je na to? No, není špatný nápad. A možná by třeba nebylo úplně hloupý se tam dostat, tak aby si nás někdo nevšiml? Pane kapitáne, nám bylo řečeno, že někdo na vás zaútočil z krypty. Jo, nemrtvý prej. Nebo něco. Co to bylo? Objevili se mrtví. Jako mrtví jako z kostí, anebo z masa i? Nebo... Maso, kosti, všechno, co kolik jste jich viděli? Spálili jsme je tady nahromadě. A... Přišlo jich 3×6. To je hodně. Takže 3. Mám muselo by. Ano. Bylo jich tucet. A přišli vyloženě z krypty? Ne, nebo pravděpodobně ne. V kryptě... Není zase tolik mrtvých. Kolik je kazadorů? Takže vyšli z hrobů. Kazadoři se v kryptě ukládají po 4 generace. Rodina není veliká. Lhal bych, kdybych řekl, že znám všechny jména, ale to je úplně není jedno, jich tam, je. Není jich tam zase tolik. Takže ty mrtví přišli odsud. Myslím si, že přišli z normálních. Vyhrávali se z hrobů? Co to máte za hroby? Mělké, zdá se. Myslíte si, že kdyby se začali znovu vyhrabávat, že byste dokázali přejít aspoň za bránu a třeba je zastavit, že víte, aby až budeme zachraňovat vašeho kněze, až budeme zachraňovat vaše ven, město, vaše město. Kdyby nám třeba jako nezastoupili cestu a nezaútočili na nás zezadu? Samozřejmě, pokud bychom věděli, že se vracíte pod palbou, pomůžeme vám. Velmi hezký. Ale nemůžete po mně chtít, abych všechny muže zebral a vydal se uprostřed noci do mlhy na hřbitov plného nemrtvých bestií. To jsme ani nechtěli. Popravdě se divím, že vy sami se tam chcete hnát teď. Nejdu vám pomoct musí. Ono totiž víte, to někomu v tomto městě na tom knězi musí záležet a my jsme se rozhodli, že to budeme my tři. Když nikdo jiný takový tady. Nám záleží, ale na všech lidech nám v tom záleží městě. Na všech lidech v tomhle městě, přesně tak. Proto jsme tady a proto to bráníme. Protože ve chvíli, kdy my tady nebudeme, tak už nestojí nic mezi mrtvými. S tím asi nechci mluvit. A vesničany. Ale pokud tady budete stát a čekat, když se to každý den zhoršuje, tak to tady umřou stejně úplně všichni. Náš kněz nám řekl něco jiného. Dobře, když... No, můžeme vám dát signál pomocí kostelního zvonu, až se budeme vracet. Co kdybychom řvali? Můžete. Můžeme křičet pomoc? Můžete. Tak budete vědět, že... Nevráním se jakékoliv kreativitě. Jdeme zpátky s vaším knězem. V momentě, kdy ten kostel bude hořet, potřebujeme pomoc. Budeme tady, budeme dávat pozor. Nečekejte, ale že vtrhneme se vším... To, do mlhy. Říkám, to nikdo netvrdí. To my bohužel už nečekáme. Musíte nám otevřít tu aspoň bránu. Nebudeme, aspoň nebude nikdo zklamaný. Tak jdem. Tak jo, otevře vám bránu. A jak vlastně tu bránu otevře, i když, a to je zajímavé, i když ta brána má normálně mříže, tak ve chvíli, kdy ji otevřete, tak se vylije mlha, kterou nic nedrželo. Vylije se zpátky, vám až jakoby skoro až po kolena najednou a trošičku se tak jako... rozprostře všude a na vás dýchne jakoby část toho hřbitova. Jak jsem říkal už předtím, čím jste blíž, tím spíš cítíte, jak vás něco jakoby drží za srdce, svírá, taková ta temnota, ramena, cítíte prostě, jak byste na nich měli něco těžkého. Ale tak prostě asi vypadá, když něco ovládne temnota. A já se zeptám, kdo jde první. Já. Dobrá. Ještě mi teda vysvětlete svůj plán. Vy jste chtěli jít tajně, tiše, plížit se? Ještě právě nás nerozhodli. Jo takhle. Tak proč jste chtěli otevřít bránu? Protože už jdeme.
Chceme... tam doplížíme, anebo to lehce projdeme, ten hřbitov. Já bych... je asi validní. Zkusil bych se normálně proplížit. Chcete se zkusit proplížit? Do kostela. Do kostela. A pro posvěcený jas. Svěcenou vodu se proplížit a pak doleva do krypty. Dobře. Ozavřeme kostel, jdeme do krypty, přesně tak. Vy v podstatě, než vejdete na ten hřbitov, tak vidíte jakoby v dálce, nebo v dálce, vidíte jakoby tu věž, to znamená víte směr. Ve chvíli, kdy už se dostanete do mlhy, tak samozřejmě to nevidíte, protože mlha, ale směr víte. To znamená, já předpokládám, že byste se nutně nemuseli ztratit. Začneme teda tím, že se chcete plížit. Já budu potřebovat, ono je to relativně daleko, já budu potřebovat od každého 2 hody na plížení. Ty vole. 20. 12. 9. Dobře. 12. Vy jste vyrazili. Jdete mlhou. Vy vidíte, není to jako, že nevidíte na nataženou ruku, zas tak šílená ta mlha není. Vidíte třeba 5-6 sáhů kolem sebe relativně v pohodě. Procházíte, vidíte spoustu hrobů. Některé jsou opravdu jako rozkopané. Není to tím, že by někdo tam kopal lopatou nebo něco, vidíte, že jsou prostě jako fakt rozdrápané. Vidíte tam stopy, vidíte tam spoustu stop. Vzhledem k tomu, že nemáte hraničáře, nevíte nějaké počty nebo něco, ale něco se tam děje, někdo tam chodil, spousta hrobů je opravdu otevřených. Vy se plížíte, jdete tiše, držíte se za sebou. Zatím ušli jste třeba, řekněme, 10 minut s nějakou pomalejší chůzí, snažíte se moc necinkat, snažíte se o nic nezavadit. So far so good, docházíte dobře, nic se neděje. V dálce už vidíte siluetu toho kostela před váma a tady je ta chvíle, kdy si hodíme ještě jednou. 15. 20. Čistá, málo? Jedna. Čistá jednička, to je dobře, já jsem taky hodil málo, jsem rád, že jsi mě zachránil. No dva dohromady. To nezachraňuje. Vy se blížíte teda, blížíte se k té siluetě toho kostela a po nějakých třeba 2 minutách toho tichého plížení váš paladin úplně nahulvát a prostě narazí do jedné, prostě do nějakého hrobu, protože ty prostě jdeš, koukáš teďka doleva, koukáš doprava a najednou prostě kopneš přímo do jedné z těch desek náhrobních. Na plátovku. Spadneš, normálně ozve se rána, prostě všechno a teď prostě udělal si hrozný kravál uprostřed toho všeho. A v tu chvíli. Máš kružku. Je asi 2 vteřiny naprosté ticho. Myslíte, že nás slyšeli? Já stám za ten hrob, zajnej. Co tam? A... já se sám za sebe schovám, jsem udělal 20. Sám za sebe? Ty se schoval úplně sám za sebe? Pěkně. Kolik máte passive perception? 10. Passive? Mhm. Ty máš 10? Já mám 10, no. Ty máš 13, no. 14. Takže mám 13. OK, je to jedno. Plus hodil 3. Jsem bídu. Tohle, co se teda stalo, najednou si všímáte, že Dragonborn zmizel v mlze. Mhm. Vůbec nevíte, kde. Jak se to stalo? Teď on zakopil, teď se to stalo, vy jste se na sebe dívali, něco jste říkali, ale on je úplně pryč. Nevidíte ho? Jsi hodil přírodní 20? Ne, jako dohromady 20. OK. V tu chvíli slyšíte takové zaúpění z té mlze z jedné strany. Pak ho slyšíte i z druhé strany. Kostel! Pak slyšíte kroky. Vybíháš? Mhm. Běžíme, kostel! Dobře. Vybíháte směrem kostel. Co děláš ty? Běžím taky, ale zkusím to jako ve steltu běžet. Takže chceš běžet třeba poloviční rychlostí, řekněme, nebo chceš běžet plnou rychlostí ve stealthu, protože tam budu mít asi problém pak. Tak poloviční rychlostí, abych ten stealth držel trošku. Tak mi na něho prosím hoď znova. To je 14. Hele, na mě ti to stačí. Dobrá, vy jste se teda rozběhli, ty jdeš teda pomalejším tempem, vy jste už předtím 2 minuty ušli, to znamená, že kostely od vás, řekněme, 3 kola běhu, mm-hmm. byste měli být v pohodě. Běžíte. Mm-hmm. To, co jste viděli za váma, to jste tam nechali. To se vás vůbec netýká. Když probíháte tou mlhou, tak se přímo před váma objevuje několik postav. Vy vlastně běžíte, že ta mlha mizí a tam jsou ty postavy. Je to klasická zombie. Stojí jich tam několik, vidíte maso, občas vidíte kosti, prázdné výrazy, pomalé pohyby. A vy teďka chcete probíhat kolem nich, chcete je prorazit, chcete, jakým způsobem se s nima chcete vypořádat, protože někteří jsou za váma, někteří jsou všude po všech směrech, ale tam, kde běžíte, jsou taky. Co s nima budete chtít? Mám znalost zombí? Máš? Asi jo, to je, řekněme, co bys si chtěl vědět? No ne, tak jestli mám znalost zombí, tak vím, že jsou pomalý. Jo, tak to víš, to určitě víš. Jo.
Já bych chtěl využít ten svůj styl, takže skákat prostě ze stínu do stínu, nějak tam kolem nich jako protancovat, tak vždycky kotrmele, třeba něco. Já zatímco poběžím, tak ještě v rámci toho, nechci, aby nás viděli, fakt nesmí nás vidět. A soustředím se tak jako na to a vlastně zhruba třeba 5, 6, 7 metrů po našem boku, vlastně vedle těch zombí, tak se začnou ozývat zvuky. Jako kdyby tam někdo padal a chodil, a je to minor iluze, no. Je to čistě zvuk, jak kdyby tam prostě někdo sebou třísknul a dupal a tak dále. Já si hážu proti iluzi na wisdom? Myslím si, že si neházíš jako reálně. Není tam nic? No se to stane, ty to si... To stane, to záleží, jak na to akorát zareaguješ. No se to zareaguješ. Stane, záleží, jak na to reagují, no. Hmm. Jestli jsou capable jakoby to prohlídnout, nebo se na nás třeba soustředit, tak si můžeš hodit na wisdom. No, na inteligenci, jak jsou chytrý, že? Dobře, dobře. Investigation teoreticky. Takže co, ty jsi jel a ty děláš to. No já chci prostě kolem nich proběhnout do dveří. A běžím jakoby druhou stranou vlastně potom. Teda spolu. Uh-huh. No jako spolu, ale já chci, vím, že jsou pomalý, takže vím, že mě jako nechytnou, když půjdu kolem nich. Takhle to úplně nejde. Vidím, že jste v mlze, vidím, že jste uprostřed zbytova a tím, že oni jsou všude kolem, tak to není tak jednoduché, že prostě jako já vím, že budu běžet a vůbec se mě to netýká, takhle to úplně nejde. Každopádně, začneme teda tebou. Ty jsi hodil ten stealth, to ti stačí na mě, to znamená, že ty jsi schopný se proplížit dál směrem ke kostelu, aniž bys měl jakýkoliv problém, tohle kolo seš úplně v pohodě. Ty jsi udělal tu iluzi, ta iluze udělala nějaký zvuk, nějaký kravál, oni to neprohlídli, nepochopili, že jde o iluzi a spousta z nich se tam vydává tím směrem. To znamená, to, co se dělo za váma a tak dále, to můžeme úplně zapomenout, ti už prostě vás nemají šanci dohnat. Ty běžíš první tím pádem, protože jsi největší a tak dále. A před tebou stejně, i kdyby šli za tou iluzí, i kdyby cokoliv, tak prostě tam jsou ještě tím směrem a musíš jima nějakým způsobem projít. Ty se teda snažíš spíš se jim jako vyhnout a oběhnout, to je tvoje. Tak dobře, v tom případě obratnost, nějaký druh akrobacie, cokoliv, co by ti pomohlo se jim vyhnout. Atletika nebo akrobacie? Spíš akrobacie než atletika. Atletika, pokud bys chtěl zhodit, třeba ramenem, akrobacie, pokud se jim chceš vyhnout. Akrobacie. Tak prosím. Věřím kostce. Dva ti nestačí. Well played. Já už tak fakt jo, ty se rozběhl, teď úplně jsou pomalý, to vím, to nás učili. Tady tomu uhýbáš a ten druhý ze zadu. Rip, možná teda, to ještě uvidíme. 17 na kostce? Zombie John Wick, ty vole, nebo co? 16. Tak to je zásah. Ty se jednomu se zvyhnul a ten druhý ze zadu ti dal za dva životy a je to bludgeoning damage, což znamená, to tě nezajímá. Tak, dostal si za dva životy od jednoho zombíka a Vojta teda, ty si sesílal to kouzlo. Tak. Já jsem běžel za ním. Co teda budeš dělat s těma zombíkama? Jsou tam dva? Michal se je snažil oběhnout, tomu nějak nevyšlo. Co chceš zkusit ty? Já, jestli jako jsem mohl kouzlit po druhý? Ne. To jsi kouzlil teďka tohle kolo a běžíš. Já jsem běžel za ním a jako snažím se oběhnout taky samozřejmě. Tak, prostě taky obratnost, ale ty už máš jenom jednoho, to znamená, máš to trošku jednodušší. Hoď mi nějakou obratnost nebo akrobaci. Akrobaci ti hodím. Nehod. To ti critical fail? Nestačí, no. Jedna. Jestli to nemůžeš přehodit nebo něco? Můžu, asi to udělám. Já to přehodím. Ve mně jakoby já běžím a už vidím, jak zakopávám. To znamená, už tam prostě už jakoby házím tu hubu. A proudy magie v tu chvíli. Ne, nesmím tady spadnout. A 18. Mm-hmm. Nechci, nesmím spadnout, nesmí se to stát. To mi proběhne hlavou. Ten zombie už měl otevřenou hubu, už úplně viděl, jak vypadáš krkem na zuby. Ale ty ne. Ty prostě jsi to změnil. A dobře, no. Oběhl jsi je. Tak jo, Skamane, druhé kolo. Ty už probíháš dál, nebo proplížil ses dál, už vidíš přímo před sebou tu bránu toho kostela. Je zavřená, spoiler alert. A vidíš dokonce takové ty krásné vykládané skleněné okna, jak jsou ve 3 metrech nad kamennou stěnou. Tak jak to bývá v kostelech. Takže máš tady tohle, co to víš. Tak já zkusím jako běžet, kličkovat zase dál, když vidím prostě, že ten stín nějaký se blíží, jak prostě běžím minudy a připravu si kuši na to okno, zkusím a vystřelím v tom pohybu. Dobře, to je docela dost akcí, takže už nesnikuješ, už jedeš na obratnost spíš. No. Jak daleko ještě to bude tam doběhnout k tomu oknu? Tohle kolo seš tam a příští kolo můžeš něco řešit u toho. Tak já z dálky nejdřív vystřelím, takže já se zastavím v podstatě a zkusím ve steltu ještě pořád vystřelit do okna. Jo, ale asi tě nebudu nechat házet na střelbu do okna.
Já si myslím, že to zvládneš. Dobře, to znamená, vystřelil si, šipka prolítla tím oknem, to sklo se teda vysype. Asi. Myslím, proč to děláš. Taky, ale... Jak je vysoko tam? Já myslím, jako, že to je... 3 metry. 3 metry zhruba. Jakoby, jak máš kostel, že jo, vždycky, tak máš prostě kamennou stěnu a tam jsou takové ty pěkné vysklené okna. Je to zhruba tak 3 metry od... A velikostně tam se... Tam se vejdu. Vlezeš, ano. Jasně. To jsou takové ty velké, pěkné okna, že jo. A je to tři... sebe, ne? Já vím, já bych to pochopil. To znamená, ty se zastavíš, vystřelíš, to je v pohodě. A teďka mě zajímá, ve sníku si to chtěl dělat. No. Takže mi hoď s nevýhodou sník, protože střílíš. 9. 9. Teda, jo, no 9. 9. A já mám... Pasiv, protože přišel 8. Dobře, no, v pohodě. Není problém. Proč by to měl být problém? dobře, co děláte vy dva? Já jsem se dostal teda za ně. Já už taky. Ty se, ano, se 17 se za ně dostal. V pohodě. No, já taky, ne. Dostal si kousnuto. Pokud by si od nich chtěl utéct, tak si myslím, že si říkáš, že příležitost nějak. Ale můžeš utéct. Záleží, jak rychle si budeš chtít, podle mě, no. Nevím, jestli máš nějaký disengage nebo něco. No, ty můžeš mít jako akci disengage. A pak běžíš za půlku, anebo můžeš jakoby běžet dvojnásobnou rychlostí vlastně, ale pak bys dostal příležitost nějaký asi od všech, co tam stojí. Dvou. Dokonce. To nechám na tobě, co uznáš jako za vhodné. Odpoutat se od nich a běžíš za půlku. Dobře, tím se je teda nezbavíš, respektive budeš je řešit v příštím kole v podstatě znova, jenom budeš blíž kostela už, jestli je to pro tebe výhodné. Protože jako oni nebudou na nic čekat. Nebo ještě máš šanci teda, že se vrhnou na Vojtu, to by teoreticky pro tebe bylo výhodné. Že ty odejdeš a oni ho zažerou. No já běžím taky. Ale on běží taky, no takže vlastně. Oni hlavně přede mnou už teďka. Já to, víš co, ne. Já poběžím ke kostelu. Plnou? Mm-hmm. Takže dostaneš dva příležitosti nějaký tím pádem. Mm-hmm. Dobře. Ty ses teda, jo, ty jsi oběhl v pohodě, ty jsi viděl jeho záda, říkal, že tady nebudu. Běžíš taky. Já jsem zapomněl to číslo. Počkej. 12? A to vůbec ne. Tak jo, ty jsi se rozběhl pryč, za sebou jsi slyšel takové to říkáš si, a tak přece jsou pomalý. A dobře, dobíháte ke kostelu, jak jsem popisoval s Kamanovi, už vidíte ten kostel, je to tam velká brána, ta je zavřená a je tam vlastně sklo, které se právě sype dolů, z toho okna to vy vidíte. Stihnu ještě v rámci té akce, když jsem nadobíhal, zkusit odevřít dveře teda? Máte novou akci teďka? Máme novou akci. Tak... No, jste tady, jo, teďka tohle všechno se stalo, jde další, je to poslední třetí kolo, které jsem chtěl jakoby u toho. Jo. Tak, okay. Není to tak hrozné, protože já jsem si původně, nebo vypadalo to, měli si aj takový pocit, že jste jako přehlcení, že jsou všude a tak dále, ale ta tvoje iluze hodně z nich otáhla pryč, takže za váma není zase jako taková armáda. Na druhou stranu pořád víte, že se v té mlze pohybují a že jich jasně, je tam dost. Jasně. Takže záleží co na vás. Chcete si nějak, pojedeme zleva, chcete si iniciativu, nebo jak to provedeme, ať to nějak rychle ocípá? Tak asi třeba můžem, Kamane, pojď, no, co děláš? Když jsem si otevřel teda průchod v oknem, tak bych tam zkusil vyskočit a... Dobře, ty máš zloděj, že jo, nějaké lezení po stěně, akrobacie, cokoliv? Akrobacie, atletika, všechno. Tak hoď. Takže prostě vyskočím si nahoru a tam... Zkus. Ty spadneš, zlomíš si nohy. Já, dobrý. To je... ti asi stačí, no. 21. Dobře, no. Ty ses tam rozběhl. Tam je to ta krásná kamenná stěna, že jo, tam jsou ty obdobníky a tak dále, ty tam prostě skočil, vylezeš, vytáhl se z nahoru a koukáš přes to okno. Dovnitř na dveře, jsou zavřené, jsou dokonce zaházené věcma, je tam posunutá modlitební lavice, ta těžká taková. A jinak zatím teda, co vidíš takhle rychlosti, tak je tam tma. Co ty? No já přibližu ke dveřím, zkusím otevřít. Teď, když jsem říkal, že jsou zabarikádované. To on neví. On nám to neřekl, protože je moc hodný. Dveře jsou zavřené, ty jsi zabral, oni se jakoby pootevřeli třeba o, já nevím, 3 cm, že prostě viděl, ale do něčeho narazil s nima. To znamená, nejsou zamčené, ale jsou zabarikádované, to poznáš. Chceš je na sílu? Jo. A vypiju toho ten tak tvar. Dobře. Síla. Takhle, to chvíli zabere. Ty budeš chtít. Ty jsi přišel, nejdřív jsi to zkusil, pak si to zjistil, pak si musíš najít lektvar, pak ho vypiješ a pak teda chceš to vytlačit. Jo? To znamená, tohle chvíli zabere. Ale je to v ne, 6 kol, ne, ale OK. A to na hodinu. Co děláš ty mezi tím? Kolik jich viděl? Já jsem ani nepředpokládal, že budu otvírat dveře já, ale už jsem přibíhal, jak jsem se otáčel, abych zkontroloval situaci za náma. Tak. A... Tři. Tam jsou. Ano. A jako, jak daleko od nás?
To jedno kolo po vás zhruba. Dva jsou ti vlastně kolem, kterým vy jste proběhli, ti jdou dál za váma. Vy jste byli rychlejší a oni budou příštím kole u vás. Takže mám pocit, že příštím kole se k nám dostanou a budou dělat bordel. Jo, já co teda chápu, Michal teda zkusil otevřít, našel lektvar, vypil lektvar a bude zabírat. Myslím si, že minimálně ještě jedno kolo, pokud se mu podaří to vůbec otevřít, tak minimálně jedno kolo se jim budete muset nějak jako čelit. A tím vy, myslím vlastně ty asi. Mám pocit, že nás vidějí? Určitě. Vy jste běželi, že jo, a navíc ještě teďka do dveří narážíte a tak dále, to určitě o vás ví. Dobrý. Navíc oni mají night vision na 60 feet. Tak fajn. To hádám, že už asi neodlákáme. To už nevím, jak bys udělal, no. Třeba jo, když na druhou stranu třeba budu šikovnej. Zkusím to. Zeberu ze mě kámen. Zase řeknu, potřebuji, aby tady bylo světlo, třeba tě světlo zastaví. A rozzářím ho. A hodím ho vedle nich, aby je to vlastně ozářilo. Aby prostě, jo, protože ono to má asi nějakých 20 feetů, jakoby jako dym, prostě jakože louče a všecko. A to je denní světlo vysloně? Je to, nevím, co je ale dým, je to dým light. Ano, je to světlo prostě, je to magický světlo ve skutečnosti. Koukám, že mi to fuká. Který dělá kruh asi 20, nebo asi kolik teda, to je asi 10 metrů, nebo možná 8, 7, tak. A hodím ho prostě tak, aby vlastně je oslnilo. A zároveň kousek od nich, aby moje vize je, že se třeba k němu otočí a budou chvilku řešit, nebo budou třeba z toho chvilku zmatený a my dostaneme trošičku času. Není to sunlight, to znamená, nedělá to nic. Já chci jenom oslnit. Chceš je osilnit, dobře, takže jsi to udělal. A prostě rozrušit, aby třeba zpomalili trochu. Takže jsi to udělal, ty si na nic nehážeš, tvoje charisma nebo něco nedává smysl. Takže mě teďka jenom zajímá... A charisma mám, kdyby tě to zajímalo. Nedává mi to smysl k tomu. Mě taky ne. Takže já si spíš u nich hodím nějakou inteligenci. Dva z nich to jdou řešit a jeden z nich jde řešit tebe. Tak dobrý. To jsi udělal teda ve svém kole, ty jsi teďka vypil ten lektvar a v tu samou chvíli ještě se podíváme na tebe, ještě s tím, co se děje u nich. Já bych skočil dolů a asi tam jako slyším, že ho zvenku jak zkouší zabírat, tak zkusím otáhnout ten stolek, že jo. Nejlepší lektvar síly. Je to na hodinu. Dobře. Tak to nemůže být jako Tam přemýšlím, co je za problém, není tam asi žádný problém. Dolů se skočíš jako zloděj 3 metry, to není o čem. Dobíháš v tomhle kole k tomu a budeš zabírat za lavici. To je tak nějak ta akce. Dobře, takže dostaneme se zase k tobě. Jeden zombie teda k tobě přichází, jste tam dva proti sobě. Hoďme si insky, kdo chce začít. Já mám 7. Já mám 11. Můžeš začít. Přichází k tobě pomalý takový... Co chceš dělat? Nemáš moc kam utéct? To jsem předpokládal, no. Já si prostě jenom stoupnu před něj a připravím si kopí, a on kopí. Kde se tady vzalo? Napřáhnu, já s ním chodím, jako já se o něj opírám. Napřáhnu ho prostě proti němu a budu se bránit. To asi vyjde líp, než používat světlo znova. I když, ne, já nebudu na nás nalákávat situaci. To znamená, jenom ho prostě budu držet proti němu, já ne, že bych s ním měl tak zacházet, ale přece jenom má to hrot tam. Rozkročím se a celou svoji akci dávám jako obranu. Nechoď ke mně, stvůro! Dobře, on jde. Já vím. Měl by mít nevýhodu k útoku samozřejmě. Dobře, protože... on jde k tobě. Útočí, hele, tak to nevyšlo. Jo, ty ho tím kopím dříš, on se k tobě snaží dostat a ty ho má jako tím kopím nabodneš takhle do ramene. A on se snaží k tobě dostat a ty ho takhle držíš před sebou. Nechoď! A v tu chvíli se staly dvě věci. Ty si teda odtáhl tu lavici, na to se nebudeme házet, protože dřevěná lavice. A ty máš lektvar síly a otevřeš dveře, které ti nikdo nebrání otevřít. A vtáhnu. A tím se řeší Vojta. OK, tady není asi o čem. Je tam jenom jeden zombík a ty jsi ho držel na tom kopí, takže tam asi není o čem. Dobře. Barikvarujem to zpátky. Zavíráme dveře a tam znovu přirazím tu lavici. Jo, jak jsem říkal už předtím, ta lavice, když se hýbe, skřípe to, teď vy jste ty dveře, že jo, zarazili, ty jsi tam křičel venku a tak dále, udělali jste to docela hluk. Ale dobře, dveře drží, lavice, jste to zabarikádovali, slyšíte zvenku nějaké kroky, slyšíte nějaké hučení, víte, že jich pár došlo asi z té mlhy. Na druhou stranu kostely jsou bytelné, jsou stavěné prostě na takovéhle věci, na zombie armády, takže bez problému drží. Ty dveře jsou fakt bytelné, jsou jako pokované, není to nic, co by se dalo rozrazit lehce, takže jste úplně v chillu. Teď máte konečně chvíli se rozhlédnout. Vidíte velkou kamennou místnost, je to taková ta klasická,
jak to říct, kde se dělají takové ty přednášky. Jak to myslíš, normální kostel? No. Vidíš? Za co to máš? No to náboženství, na tu architekturu. Ty jestli... si chceš jít na architekturu. Já to mám taky. Jako, to... Jestli jako... Já to mám taky. Dobře, já ne, já to nechci. Pičíš. Nic moc? 10. Já mám 15. 15 je víc než 10. Ne, 9, sorry. No, tak to je taky víc než 9. Ještě pořád. Ten kostel je starý, to poznáš. Takhle už se kostely dneska nedělají, dneska už se dělají zase trošku jinak. Jsou věci, které ti říkají, že ten kostel možná změnil svého pána v uvozovkách. Poznal jsi to podle toho? Jen ano. Jeden. No, jako jo, akorát, že vůbec. Až se nemyslí úplně všichni. Tak, přesně tak. Bůh je jenom jeden, ale záleží, koho se zeptáš. Tihle lidi to tak úplně neměli. Všiml jsi z toho tak, že vlastně, když jste vešli dovnitř, tak je tam takové místo, kde si lidi odkládají kabáty a podobně, když prostě vchází. A jedno z těch míst je tam posunutá socha nějakého trpaslíka. A všimáš si, že na něm jsou navěšené kabáty a všechno, jako někdo mu prokazuje fakt velký disrespekt. Je to fakt starobylá socha. A s 15 nevíš, kdo to je. Na druhou stranu je tam prostě nějaký trpaslík a je mu prokazován disrespekt. Což nebývá často zvykem. Většinou, když se něco takového stane, tak jsou to prostě nějaké staré výzdoby, které už nikdo nepamatuje, nikoho už nezajímají, tak je používají prostě na random věci. Tak to se tady děje. Ještě teda v rychlosti jenom v té místnosti s váma nikdo není, což asi jste pochopili. Je tam spousta těch dřevěných lavic, je tam pódium. Na levé straně od pódia vidíte železné hrubé bytelné mříže a schody někam dál dolů, točité. Na pravé straně jsou klasické obyčejné dveře. Tady to bylo zabarikádováno, není tady nikde vidět známky nějakého boje nebo něčeho takového, což je asi pozitivní. Tak já jdu koukat po svěcený vodě, kouknu se. Zkusím se proplížit, nebo potichu jít. Svěcená tam. Voda bývá u vchodu většinou. Jak jsme tady na tom? Je tam vlastně přímo u vchodu je taková jakoby miska kamena a v ní vidíš, že je ještě nějaký jako zbytek svěcené vody. Myslíš, že jsi schopný tím napustit flakon, pokud budeš fakt obratný, možná dva. Protože už to budeš jako nabírat tak jako šulinsky a různě ti to bude kapat. Je to fakt já jako já už mám. Blbé. Ono původně to dělalo jenom tak jako tady na dva prsty. Svěcená voda, chcete? Svěcená voda, tady. Já nemám flakon. Já nemám zbraň. Máš kopí? Já mám zbraň. A pomůže, no tak to bych si mohl... Ano, prosím. Polít. Do it. Polít tu zbraň tou svěcenou vodou. Chceš ji teďka polít? Jo. Dobře. Jak dlouho to trvá? No, mám nejmenší tušení. A co to dělá? OK, calm down. Počkej, D&D 5e Holy Water. Svěcená voda funguje tak, že pokud ji hodíš na nějakého nemrtvého, tak on dostane 2k6 radiant damage. Když se nové flakonku. Přesně tak. Na zbraně. Pokud ty si ji poliješ na zbraň, že to nebude bráno jako obyčejná zbraň, ale že to bude bráno jako svatá zbraň. Což je v podstatě docela maras. Liju to. Liju to tam po litrech. OK. Zatímco jste se tady takhle procházeli, prohledávali, polívali věci a tak dále, jak jsem říkal už na začátku, když jste vcházeli, cítili jste něco, co vás jakoby chytá za srdce a celkově všechno na těch ramenech, cítíte tu tíhu, je vám zle a čím jste blíž, tím je to horší. A teďka poprvé už jste v takové fázi, kdy máte i pocit, že se vám špatně dýchá, že fakt jako to zlo tady je hodně silné a všichni to máte za dva životy? Já mám svého boha, já nemůžu tady to... Dobře, ty za tři? Ne, všichni to máte za dva životy? Ale hlavně nemáte pocit, že by se to nějak jako zlepšovalo? Musíme asi letit už teď zase. Tak jo, asi bychom měli nějak hejbnout, že jo, sebou. Rychle. Tak rychle. Projdeme to tady zběžně, než se vydáme dolů, protože předpokládám, že dole bude ta krypta. On tady asi bydlí, že jo, taky ten taky bych řekl, že ta krypta ten bude dole. Kněz, to znamená možná třeba v jeho pokojích najdeme nějakou odpověď, jestli tady bydlel. A nebo něco dalšího. Mám se tam plíšit? Zkus otevřít. Asi jo, a my se třeba mezi tím můžeme tady porozlídnout ještě. Chci prodořit třeba ty mříže. Třeba, no. A já se podívám na ten oltář, protože tam by taky mohly být nějaký myšlenky. Oni přece jenom, že jo, tady dělají takové věci jako rituály a tak.
Vlastně, vy taky, že jo? Tady jak doma. No, tak. Tak jako vypadá to. A ty mě tady taky občas. Je to kostel. Takže je ten trpaslík teda, já nevím, co tady dělá socha trpaslíka. To bychom se museli nějakého trpaslíka zeptat. Tak mu se na ně podívat ještě? Třeba jí oblíst a tak? Oblíznout. Klidně. Dobře. Já se podívám na mříže. Na mříže, ty se podíváš, ty nakoukni tam a já teda se podívám na trpaslíka, ještě radši. Jo. Dobře, tak jo. Vezmeme co? Zleva, na mříže nemusíš házet, jsou to mříže. Ty jdeš mříže, tak ty jsi chtěl dveře. Jo. Okay. Dobře, jdeš teda ke dveřím. Chceš je potichu otevřít. Vezmeš zakliku a ty dveře jsou zamčené. To je zloděj, ne? To dokáže tady. Máš nějaké čachry nebo něco? No, jo. Hoď mi. Vytáhnu pak klíč a... Jo, není to moc jako šílený zámek? To je paslíka z pevnosti Bojard. 13. 13 je tady v pohodě. Bylo směšné, jo. To nevadí, on je to fakt jako jednodušší zámek, takový jako, že tam se nepočítá s nějakýma cennostma a vlastně ve chvíli, ty to paklíčuješ a pomalu potichu otevřeš, tak vidíš, že se za těma dveřma neskrývá nic cenného. Je to nějaká místnost, ve které ti kněží si schovávali nebo schovávají věci na tu svoji bohoslužbu, jsou tam nějaké lahve. Jsou tam nějaké lahve s vínem, jsou tam nějaké ty jejich sušenky, jsou tam různé svíčky, takové jakože basic věci. Je to tam pěkně v policích, je to nerozházené, jako příjemně urovnané. A jsou tam další dveře, které vedou ještě dál. Jdeš taky do nich, dobře. Potichu se je snažíš otevřít. Teď mi hoď na stel. Ten toho stih. Jo. 21. Dobře. Tak to je stealthy až. Otvíráš ty druhé dveře a ty vlastně ve chvíli, kdy se k těm dveřím blížíš a saháš na ně, v tu chvíli máš pocit, že ta celkově ta temnota, to všechno, co se kolem děje, je tady trošku lepší. Je toho míň. A ty, jak ty dveře otevřeš, ty teda mezi tím jdeš k těm mřížím. Došel jsi k těm mřížím, na to teďka nemusíme asi házet. Ty mříže jsou bytelné, jsou jako pěkné, železné, jsou staré, ale jsou zamčené. A vlastně za těma mřížema jsou točité schody dolů, někam do tmy, a z toho ty cítíš, jak se valí taková ta jako vlhkost, takový ten dech toho podzemí, té hrobky takové, jako není moc o čem, to je určitě krypta, to je to místo. Každopádně jako dostat se skrz ty mříže jsou docela bytelné, nebude to jen tak. Jsou zamčené. Ne? Jsou zamčené, ty jsou určitě zamčené. A tady ten zámek už ale za něco stojí. To už není takový zámek k prdu, vzhledem k tomu, že tam jsou uložení jako lordi a šlechtici a tak dále a budou tam možná i nějaké třeba cennosti, Bůh ví, prostě je to krypta. Mm-hmm. Takže tady už ten zámek jako opravdu něco je. Neříkám, že nejde otevřít, ale už to je pan zámek. A co se týče tebe, ty máš nějaké znalosti, teda teologie, čehokoliv? Historie. Mhm. Dobře, hoď. To by mohlo být docela důležitý hod. 9. Dobře, tak to se úplně nepovedlo. Důležitě za 9. Za 9. Ty víš, že ne každý kostel musí být nutně věnován Bohu nějakému. Některé kostely můžou být věnované třeba svatým válečníkům nebo nějakým jako jo, lidem, kteří třeba něco za svého života jo, a tak dále. Takže si říkáš, protože ten trpaslík, když se na to tak i podíváš, má spoustu jakoby takových jako lidských rysů. To znamená, že nepůsobí, často ti bohové jsou vyobrazení nějak, jo, můžou mít, já nevím, havraní křídla, milion dalších věcí. Tenhle vypadá jako trpaslík, to znamená, tušíš teoreticky, že asi to nebude třeba Bůh, ale třeba jenom v uvozovkách jako nějaký svatý, ale to je tak všechno. Nemáš nejmenší tušení, jestli jsi o něm někdy slyšel, neslyšel, nepoznáváš ho. Tak, vrátíme se teda k tobě. Ty jsi otevřel už ty druhé dveře, otvíráš je. Tohle je místnost, vidíš tam postel, takové nějaké klekátko, stůl, nějakou skříň, dřevěnou truhlu. A na té posteli leží muž, úplně vyčerpaný. Vidíš, že z něho teče normálně i pot. Má na sobě kněžské roucho, což napovídá, že by mohl být kněz. A vzhledem k tomu, že zhodil 21, tak o tobě neví. A vidíš, že jako leží a...
A takhle tam leží a oddechuje. Jdu k němu. Už se plížíš nebo neplížíš? Asi neplížím se. Tak ty jako, jakmile k němu vyrazíš, uděláš první krok, který je hlasitý. Vidíš, že on sebou škubne, zvedne ruku a ta si úplně třepe. A malilinka, fakt jako jenom taková jako decentní, aby se neřeklo záře. Jsem přítel. Přišel jsem pomoct. Ty jsi živý. Jsem živý. Oh, konečně. Ty jsi ten kněz, co jsem vstoupil před 2 dny. Taky už toho dobře lituju. Jo, kolik vás je? Jsme 3. Porazili jste je? Teď jsme přišli. Tak Eti, Randale! To je zhruba, jo, ty jsi odemykal nějaké zámky předtím a tak dále, takže zhruba ta doba asi, no. Máte splněno, slyšíte to? Běžím. Tady! Tak jenom. Kdo jste, co jste zač? Vy přicházíte teda taky. Přišli jsme dnes v noci. A proč jste tady? Přišli jsme... Ještě před 2 hodinama jsem byl docela mladý, drakorozený. Chápu. Já také. Potkali jste tedy ducha. A zbytečný stráže, který porazili. Máte. Porazili jsme ho. Stráže. Naše stráže jsou dobré, když jde o to uklidnit davy rolníku. To je to, co dělali posledních 50 let. Bojovat s nemrtvýma, to není jejich parketa. To teda není. Vy jste to zkoušel? Myslel jsem si, že si s tím poradím sám. Šel jste dolů? Ani jsem se tam nedostal. Technická přestávka. Než opravíme televizi, podívejte se na tuto knihu. To jo, nevidíte, protože daleko. Na www.imago.cz si můžete objednat tuto knihu, pokud se vám líbí naše příběhy. Dejte tomu šanci. Vy jste zkoušeli dolů? Ani jsem se tam nedostal. Hodně mě vysílili ti mrtví venku, myslel jsem, že je zvládnu, že to vyčistím. Ale bylo jich spoustu. Nakonec jsem se musel skrýt. Myslel jsem, že doplním síly. Ale něco tady v tom okolí ze mě vysává sílu. Myslel jsem, že si odpočinu a čím víc odpočívám, tím je mi hůř. Vztyčil jsem bariéru světla, ale ta to jenom oddálila. Zase to ke mně došlo. Teď už jsem moc slabý na to, abych se vůbec dostal zpátky do města. Na to, že abych pokračoval. Udělal jsem velkou chybu a vy nesmíte zopakovat. Tohle místo vysává to z nás sílu. A bude to horší a horší. Nemůžeme odpočívat. Jste nemal do bezpečí. Ned. Musíš si odpočinout a omladit vás. Jo. Musím. Já se bojím, že vám v tom moc nepomůžu. Nemůžu se ani zvednout. No tak proto vás odnesem. Pokud to dovedete, ale jak si poradíte se všemi těmi mrtvými venku? Tak dostali jsme se dovnitř, dostaneme se ven. Musíme je odlákat. Ano. Myslete na to, že vás hodně zpomalím. My jsme se domluvili se strážníma, že zakřičíme a oni přijdou. Že zazvoníme. S těma strážníma, o kterých jsme před chvíli mluvili. Zapálíme kostel. Pan strážný to slíbil. Co vám přesně slíbil? Že přijde, když budeme mít zraněnýho kněze. Říkal. Když zazvoním na zvonici. Pak jsme říkali i křičet. Nebo zapálit. Že zvonice je nahoře. Opravdu říkal, že vběhne náš bytov z vojáky, to mi na něho moc nesedí. No říkal to. Nebyl si úplně jistý. On řekl, že když... Řekl vám, že v žádném případě nevběhne z vojáka. Říkal, že když budeme mít zraněnýho kněze a uvidí to tak, že půjde. No když to uvidí. Že to zváží. Když to uvidí, no. Ale to jako říkal, že to zváží. No to on jako neuvidí, že jo. Jako pokud by vás viděl někde jako už u plotu, že dostáváte bídu, tak vám samozřejmě pomůže. Ale jako nečekejte, že pro vás jako poběží jako neví. Ke kostelu. Ten kněz to neví. Jo, jenom aby nevzniklo jako nějaké nedorozumění. Ne, to netuší. Jo, jako nepočítejte s tím, že se za váma probijou teď. To není nikdy. Můžeme jako, jít nikdy oknem? Nemůžeme. Nebo tam dostaneme. Hleda byste nějakou kladku vymysleli. Ty jsi teď strašně silnej. Přesně. Já jsem strašně silný. Ty zvedneš jednou rukou. To je pravda. S plus 6 asi jo. To prostě odnesem, dokud ti to působí. Jak se jmenuješ knězi? Viktor. Viktor. Každý se jmenuje Viktor. Naše, každý se jmenuje Viktor. Viktorine.
Viktorien dokonce. Může být. Jaký máme plán? Musíme odlákat jejich pozornost a já ho potom dokážu odnést. No, oni nejsou tak rychlí, ne? Teď jsme se dostali uvnitř. Nejsou, ale stojí před dveřma. Ne. Já... To je to, co říkal pan Vipel. Já je můžu zkusit odlákat přes okno. Oknem vyskočím ven, odlákám je od dveří a... Já udělám nějaký zvuky. A mohli bychom to udělat, mohli bychom to udělat ještě tak. Já to neumím. Teď to řeknu tak, aby to neslyšel on. Mohli bychom to udělat ještě tak, pokud se sem, musíme se sem vrátit. To je pravda, no. Takže ne tak, aby jsme jim úplně utekli, ale tak, aby jsme je dovedli k bráně. To je pravda. Takže... Že by to mohli řešit i strážní konečně, že jo? Přesně tak. A my bychom potom měli čistit cestu zpátky do toho kostela. Chytrý. Jo. Jo, to je fér. Takže odlákat nějak, ale vést je pomalinku jak kdyby dolů. A my zkusíme, já ho vezmu teda díky tomu. Dobrý tvaru. Plán. Já budu dělat zvuky okolo a oni se budou běhat do nich. A uvidíme. Co by mohlo vyjít? No nebo třeba už tam nejsou. Třeba už se zase rozprchli. Ono přece jenom, jak dlouho vydržíš krábat na zeď? To tě přestane bavit. Zombík, pokud vím to, co ví. Jestli tě to zajímá, mají inteligenci minus 4. A tak... Dlouho. No dlouho, on sem taky vlez, že jo, ten kněz, a zavřel se tady a oni ho přestali řešit. Je to 2 dny, jsme u toho. Můžete čekat 2 dny, já s tím nemám problém, ale... To zranění, které jste před chvílí dostali... My plánujeme, pane PG, zde nám to říkat. My jsme staří. My jsme rádi si to tady doplánovali. Nerádi nám. No, každopádně to jdem zkusit a musíme co nejrychleji, protože nemáme moc času stejně. Jo, jako jiná možnost není. Viktorie, pokud opravdu chcete jít ven. To musíme dokonce. Tak. My tě chceme zachránit. Ty umřeš jinak. Tebe neříkám, že můj život není důležitý, ale pokud to chcete udělat, dobře. Ale důležitá věc. Když jsem serval venku s těmi mrtvými, ztratil jsem klíč. Vypadl mi z kapsy u hlavních dveří. Pokud půjdeme pryč, možná byste chtěli využít toho momentu a vzít ten klíč sebou. U hlavních dveří jako... Do kostela. Kostela. Když jsem se drápal dovnitř, oni byli za mnou, drželi mě, pral jsem se s nima, vím, že mi vypadl klíč. Slyšel jsem ho, ale už jsem se pro něho nechtěl vracet. Jo, to je dobrá. Je to ten klíč od těch mříží, předpokládám. Ty zrovna si ty mříže viděl. Víš, že jako je šance, že bys je rozbil? Je. Můžeš je jako rozbít ve finále. Ale je to takové jako, že fakt do toho jako budeš muset hodně a pokud bys neuspěl, tak tě to docela vyčerpá. Ale pokud bys uspěl, tak je rozbiješ, seš s tím v pohodě. Jo, to znamená, je to na tobě. Buď to si řeknete, že půjdete pro klíč a odemknete si, anebo se ty dveře pokusíte rozbít. Ale je šance, že se vyčerpáte. Teoreticky jsi schopný jej otevřít, to bys musel vidět ten zámek. Stojíme momentálně, jdeme podle plánu, který jsme si řekli. Ještě se ptám Viktorine. Viktorine teda. A víš, co je dole? Ano. Je to hrobka, kterou zabrali kazadoři. Nebyla původně jejich. Ta hrobka dříve patřila trpasličímu hrdinovi. Ta socha. Ta je jeho. To je několik generací zpátky. Tohle místo bylo vybudované na jeho počest. Ale... Takže kazadoři mu to tak trošku ukladli. A prohlásili to za vlastní. Zlobí se ten trpaslík, nebo... Socha vypadá furt stejně. No to vyřešíme asi potom. Později. Prostě jdem. Prostě ho vezmeme a jdeme ven. S dovolením... Kudy kam? S dovolením bych si tě přehodil přes rameno. Jako za mlada. Dobrá. Dobře. Takže ty bereš kněze. Já běžím napřed a zase proskočím oknem. A na sneak se zkusím jako dostat někam trošku dál od těch dveří. A tam začnu dělat kravál. Takže začneme teda tím sneak. Okno házet si s tebou nebudu se zlodějem, ale sneak si s tebou hodím. To znamená, hoď mi, jak se ti daří se nasneakovat. Já 14. To ti na ně stačí. Bohužel, oni zombí nejsou až tak jako passive perception. Zkusím jenom jako na první dobrou jenom se podívat ke dveřím, jestli tam zahlídnu ten klíč. Ale jako nestrácím tím čas, jenom spíš jenom tak jako rychle. Když to tam proběhli, oni tam pak šlapali. Takhle z dálky z okna za roh asi ne.
Ne, myslím, když se skočím a zkusím se tam proplížit. Takhle zaběhu, ne, to nemá šanci. Oni na to šlapali, různě se tam běhalo, to takhle, ne, takhle, by, takhle lehce to nejde. No my jsme ho dělali lavici a čekáme na signál, začne dělat drakrál. Dobře, takže tím pádem jsme zpátky u tebe. Jaký druh kraválu chceš dělat a jak si to představuješ? Dokvítit jak malá dívka. Postavím se trochu někam, ideálně třeba jako bokem toho kostela, abych jako uvolnil cestu k bráně. Dobře. A oni museli odejít, oni šli za mnou jako okolo kostela. Já budu, ne, nebudu to řešit. Dobře. A tam začnu prostě hulákat. Budeš vysloveně křičet, tady jsem, pojďte na mě a tak dále. Dobře, počítej s tím, že oni půjdou. Jo, a já budu prostě ustupovat kolem dokola kostela. Dokud nezjistím, že třeba nejde obejít. Dobře, tohle děláš ty. Táhneš na sebe teda všechny ty zombie v okolí, o kterých víš, že jich tam není málo, křičíš a voláš na sebe. Dobře. Vy to slyšíte. Mohl bych to ještě stopnout? Tohle je jeho akce, kterou on dělá a no, už je pryč. Jakoby už s tím nic neuděláš. Co? Teď už s tím nic neuděláš, on už je pryč. To nejseš? On si bude muset poradit. Ne, jakože na sebe mluvím, bude něco jiné. Tohle se děje. Co se udělal? Vyslyšíte venku, tady, pojďte na mě, a tady tyhle ty silácké řeči. A lavičku jste teda otáhli, já, co jsem pochopil. Než odevřem dveře, tak já ještě seberu nějaký štěrk, nějaký, co se dá házet, rozsvítím ho světlem a hodím ho z okna pryč od nás. Provedl jsi, dobře. Provedl jsi? Jsem. Jo. A vy vyrážíte. Jo. Tak, my jsme sem šli dlouho, protože jsme se plížili. Jakým způsobem vy teďka chcete jít? Vy chcete jít jakoby rychle, běžet. Chcete běžet, vysloveně. Uh-huh. Dobře. A já budu po cestě dělat iluze a zvuky. Tak nějak zhruba, takovýhle. A tak různě jako. Rozumím, děláš zvuky, děláš spoustu iluzí kolem dokola. Já začnu teda s váma. Vy běžíte tím, že děláte zvuky, tím, že děláte kravál, tak nejste moc schopni reagovat, kdyby s kamerou měl problémy, protože prostě všude to bouchá, praská, ozývají se zvuky, vy jste prostě zabití a jdete si svým směrem. Ano. To znamená, první, co udělám je, že vyřeším vás. Řekl bych ti, že máš nevýhodu, protože táhneš kněze, na druhou stranu ty máš lektvar síly. Takže nevýhodu ti nedám. Pomalejší tím pádem taky nebudeš, protože plus 6 je plus 6. To znamená, OK, ten lektvar prostě udělal tohle. Minus 1. Dobře, já si mrknu, jakým způsobem zombie teda reagujou na tvoje iluze. To bude. Tak. Vy máte před sebou teďka nějaké 4 kola, které potřebujete, abyste jako v nějakém fakt jako spěchu se prodrali tím hřbitovem. První kolo, když jste běželi, se vás netýká. Všude to bouchá, praská, zombie jsou všemi směry, tohle kolo jste úplně v čilu. Druhé kolo se vás už týká. Kdo z vás běží první? Ty běžíš první? I s tím knězem na zádech běžíš první? Dobře. Běžíš, jak jsem říkal předtím, mlha, všechno, není to tak jednoduché, prostě běžíte mlhou, najednou z ničeho nic, zombie jsou hrozně blízko, protože mlha. Co chceš dělat, když uvidíš zombie? Jaký je tvůj plán? Prorazit. Dobrá. Hod na sílu. Já i kostku znám, že všichni pojebali. Takže máš atletiku? Nebo na sílu jenom? Jenom sílu? No atletiku asi můžeš v tohle případě. No. Takže máš plus 9. Nevidím, co to je. 4. 4 plus 9? 4 plus 9, no. Ty teda běžíš. Ono, jak říkám, velká síla je super, na druhou stranu všechno má svoje limity. Běžet s knězem na zádech a ještě se snažit rozrazit dva zombie už něco prostě zabírá. Ty jsi běžel a teď jsi zběhl mezi ně a najednou cítíš, jak zastavuješ a ty zombie tě opravdu prostě tě chytli a drží tě mezi nima a ty jsi chtěl jako, že to proběhneš, ale neproběhneš a oni tě drží. A v tu chvíli si teďka hodíme iniciativu. Všichni? Ano, my tři. Ke Skamanovi sex. Skaman má svůj vlastní problém. 18. V tom případě začínáš.
ty vidíš tady tohle, vy prostě běžíte tou mlhou a najednou z ničeho nic prostě z mlhy se vynořili, on probíhá, nevyšlo to, oni ho drží, normálně prostě na něho ho chytili. Z každé strany jeden, on se je snažil jakoby prorazit. Aha. A oni naopak se ho snažili jakoby zastavit a mu to prostě neprošlo a jsou teďka v sobě. Jakoby není to, že by jako se drželi, stáli a koukali na tebe, co budeš dělat. To se stalo teď v tuhle chvíli, prostě on narazil, neprošlo to a teď jsou rození, ale jsou blízko u sebe a zombie budou útočit. A oni ho teda drží, ale? Ne, vysloveně, že by ho grepli, tak jsem to jakoby nemyslel, ale spíš, že on se snažil prorazit, teď to prostě nedopadlo a jsou blízko u sebe a zombie mají prostě iniciativu jakoby. Dobrá, já poběžím do boku, tam je chumel prostě zombíku, to asi teďko neřeším. Poběžím jako do boku, protože oni se věnují asi předpokládám přímo jemu a odložím si akci a místo toho zakřičím: sedni si! Počkám, až dohraje. Dobře. Po tobě jedu já. Ty máš... Co asi nedopadne, 14? Ty máš docela kliku. Ty jak jsi rozrazil, oni sice tě udrželi, ale zároveň trošku jim to vyhodilo balanc. Párkrát tam mávli, ale podařilo se ti, nevíš, jestli to vychytal kněz, nebo co se stalo, ale teď v pohodě, nic se ti nestalo. Jste tam, jakoby, jste tam pořád v sobě, nemůžeš pokračovat dál, jakoby nemohl si je prorazit, respektive můžeš ve svém kole, ale dostaneš ještě tak příležitost nějaký. Nic se ti nestalo, jste v sobě. Tohle jsi slyšel a jedeš. Já si teda sedám a přitom, jak si sedám, tak řvu: kapitáne, teď je ten čas, potřebujeme pomoct. Běžíme s knězem. OK. Přesvědčování? Jo. Tyba, já některou kusku už házet, jo. A je to 25. Very well, dobře, tohle se stalo. A ty jsi sedl. To nebudeš mít úplně výhodu, pokud se něco nezmění. Tak, Vojto. A já potřebuji, aby tam ty zombíci nebyly, aby mohl běžet dál. A to si dám před sebe ruce a doufám, že se něco stane. Což se stane, protože kouzlím. Já teda nevím, ale můj charakter není to ví. Kouzlím Gust of Wind, což znamená, že 3 metry široký a 20 metrů dlouhý pruh větru, opravdu silného větru, který vlastně projede vlastně čímkoliv, co tam stojí. A všichni si musí hodit na sílu, co tam jsou. To já právě si myslím, že i když sedí, že se já, já jsem se snažil mu dát jako výhodu k tomu, aby byl jako zakořeněn na zemi, protože on tě začne jakoby posouvat, jo? To znamená, když sedíš, tak přece jenom sedíš na zemi. Hodí si na sílu, pokud ne, tak pokud neuspějou, tak je to odsune 5 metrů dozadu. A důležitý je, že potom i tak, tak každý pohyb, který dělají proti tomu větru nebo kolem toho větru, tak je stojí, každý krok stojí 2 kroky pro ně. A rozumím. Já s tím můžu hejbat ve svý bonus, jako bonusovou akci. Rozumím. Dobře. Hoď si, jestli se ti kouzlo povedlo. To se mi povede vždycky, nebo ale jakoby tu jedničku. To jsem chtěl vidět. Teďka mi ale řekni. Ty teda sedíš, řekněme, že by to pro tebe bylo výhodnější, ale na druhou stranu ty držíš kněze, takhle nahoře. Chceš si hodit s výhodou na tom, že teda jedeš sám za sebe, anebo bez výhody normálně, ale držet kněze? Já se snažím jako i centrovat to jako mimo trošku, ale rozumím, mám obrovskou sílu, ale chápu se. Oni jsou u sebe, to takhle jednoduše není. Jste pryč! Bez výhody. Bez výhody, ale držíš i kněze. A počítám k tomu, do toho atletiku? Já bych řekl, že... Ne, je to, ne, je to čistá, to je prostě síla. Čistá síla. Ale je to teda tvoje šestka. 24. Je v pohodě. No máš plus 6 sílu teďka? Počkej, 24. Jo, špatně počítám. Aha. 24, dobré, no. Jo, tak jak říkáš, tak se stalo. A to ty jsi sedl, ty si říkáš úplně, no snad to nebyl blbý nápad, všude kolem zombíci. A najednou prostě vítr a zombíci odplachtili někde do mlhy. I ta mlha samotná se docela rozestoupila teď. Tu mlhu to rozfoukává krásně. Vy jste dělali docela kravál, teďka jste dokonce jedno kolo stáli na jednom místě, to znamená, že se zombie objevují ze všech směrů z mlhy kolem vás. Ale... Díky tomu, že jsem mohla rozfoukávat, aby mohl kapitán vidět, že jdeme s... Což o to mohl? Já bych mohl hrát já třeba. Jeden nikdy neví. Nebude. Ty nebudeš. Proč ne? Budeš, ale ty jsi teďka trošku v jiné části. Ty jsi schválně chtěl být v jiné části hřbitova, aby si odvedl pozornost. To znamená... Jsem šel jenom z boku vedle kostela. Jsem jako nešel 6 kilometrů daleko.
Určitě. Takže tohle to bylo vaše druhé kolo. S tím, že jste se, ale teďka tohle druhé kolo jste se neposunuli blíž jakoby ke městu. Pořád. To kolo jste stáli na místě. Tak, vrátíme se trošku teďka zpátky. Ty jsi stál na místě, volal jsi, pak jsi uslyšel otevření dveří. Jak dlouho chceš ještě stát a volat? A... No do té doby, dokud neslyším, jako, že šli, že jo, ten jeho křik potom. Až ten křik u toho, no. Dobře. Co je teda tvoje strategie? Stojíš na místě a křičíš? No nestojím na místě, běhám tam kličku, tam jako zajíc a jako hulákám, že jo. Snažím se na sebe odlákat co nejvíc pozornosti. Budu potřebovat teďka nějakou obratnost nebo akrobaci, protože probíháš mlhou všemi směry, křičíš, lákáš na sebe pozornost a ta pozornost samozřejmě, jak se říká, kdo hledá problémy, ten dřív nebo později narazí na problémy. 16. A jako bonusovou akci chci používat vždycky odpoutání se, aby nám nemohli utočit. To není ani trochu prasárna. Nimble. Dobře. What the fuck? To je dnešní první přírodní dvacka. Běháš. Občas jakoby ty běžíš, křičíš. Sem tam, jak říkám, mlhá, špatná viditelnost, milion věcí. Sem tam se někde vynoří zombík, ty odskočíš, odpoutáš se, nemáš s tím problém. Až do doby, než s tím začneš mít problém. A to je přesně tahle chvíle, kdy ty odskočíš od jednoho zombíka, ještě víš co, namachrovaný, jakože vada, odskakuješ pryč, a z druhé strany zombík. Ten 70-letý dědek. Dostaneš krásných 11 bludgeoning damage. Je to přírodní dvacka. Kdy opravdu ty jsi odskočil od jednoho, nečekal, vstal tam druhý a zasáhl tě těmi svými pařáty, dostal jsi to za 11 HPček. To tě trošku jako vyhodilo ze hry, úplně jsi jako říkáš, ty jo, teď prostě úplně si ztratil ten vibe, co bys si chtěl teďka dělat v tuhle chvíli? On je u tebe, ty jsi u něho, ty jsi, jako, ty jsi se zastavil, nějak jsi uvědomil, že se něco děje. Co chceš dělat? No, sprintu zase pryč, odpoutání se. Dobře, odpoutání jako bonusovka je tvoje, jo. Jestli se nepletu, a běžíš pryč. Hoď mi teda znovu na nějaké kličkování mezi nima, to znamená vratnost akrobacie. Ono tě to opravdu 12. rozhodilo. 12? Ono tě to opravdu rozhodilo, na druhou stranu je to vítězství taky rozhodilo. protože oni úplně jako skórovali své výšce a všichni úplně jej. Taxická mama kolem kostela. A v pohodě, dobrá. To znamená, tohle kolo si se bez problému dokázal přiblížit tam, kam vlastně míříš. Zpátky u vás. Vy jste teďka na tom místě, stalo se, co se stalo. Co je váš další plán? Ty furt máš ten vítr? Na minutu, no. By zajímalo, jestli... Hoď mi K4 a ty mi hoď K4. 3. 1. OK. Dobrý. Vítr se tě netýká. K mému smutku. Co chcete dělat dál? Mě by zajímalo, jestli slyšel třeba ten kapitán něco. To nevíš, tak jako to se ty zavolal v podstatě třeba před 8 vteřinou. Dostávám a běžím. Běžíš dál? Tak ty jsi první. Ty jsi první, jo, jasně, jasně. No, jak já si zase odložím akci. běž, půjdu za tebou! Teď hraješ ty. Ty zombíky, které si jasně zdálil, ti se zvedají, anebo nějakým způsobem se snaží přiblížit, ale to ve svém kole nestihnou, díky tomu větru. Z okolí na druhou stranu to stíhají a ty že jo, používáš ten prostě reverzní vysavač a najednou slyšíš za sebou, že se blíží a že jich je dostatek. Půjdeš se možná muset odpoutat nebo něco, anebo to risknout, co chceš. No já se reálně mám v plánu otočit a pustit to do nich a pak odejít. Dobře. A já teda si hažím o silu tím pádem, jo. Jestli to projde nebo neprojde. Na každýho z nich asi, no. Hele, já si tam dám dva a jeden z nich, kolik jsi říkal, že je past? 13. Tak ten má 14 a ten druhý má 10. Jednoho z nich odfoukáváš, druhý z nich ale jde do tebe a jde do tebe těžce. Není to tak těžce. 13. Jo, to je v pohodě. Neprošlo? Prošlo. Tak to je v pohodě. Máš to za dva, bludgeoning? Wow. Máš ho u sebe, ale budeš ho muset zase nějakým způsobem se ho zbavovat.
to jsem i ustál. A ty teda si chtěl běžet? Takže běžíš. Vzhledem k tomu, že ty máš na sobě jednoho a druhou půlku si odval, tak tě s tím asi nebudu obtěžovat, ale ty pořád stojíš na místě tím pádem. Budete se dělit? No já ve své akci ještě mám v plánu se posunout. Za příležitost nějak, nebo za... No to záleží. Takhle, ty jsi říkal, že si odkládáš akci a pak si já používal... Já v rámci bonusovky můžu otočit ten vítr. Dobře. A v rámci svojí hlavní akce se odpoutávám a uteču od svůj prostě 10 metrů. Takže chcete se držet spolu tím pádem. No jako já běžím, já jsem se moc nedělal dozadu, protože tam zaprvé foukal vítr a za druhé to moc nevidím. To si myslím, že dobře, tím pádem ty budeš trošičku už dál. No já prostě běžím, já jsem moc nečekal. Okay, a já se posunu o těch 10 metrů prostě s tím odpoutáním a prostě předpokládám, že když mu to prostě mířím do ksichtu, tak on, pro něj ty kroky jsou prostě o polovinu pomalejší. To platí, takže, to platí. Takže tam by to mělo být dobrý. Dobrá, takže tohle se stalo. Co s tebou? No já v tuhle chvíli už přehodnocuji jako životní rozhodnutí. Času bylo dost, jako co jsem věnoval, a teď už běžím k ním zase. To znamená sprintem, bonusová akce zase odpoutání a běžím už cestou přímo. Pojď mi. OK. Ten hodně ho to vyděsilo. OK. Dětka jednoho. Pochopil jsi teda, že machrování není cesta, že to je třeba dělat takhle. Víš, jak na to, máš to namáknuté. Podařilo se ti dokonce ujít jako větší vzdálenost, než jsi ještě čekal. Fakt, prostě to se ti povedlo. Ty jsi se rozběhl, hele, tady parkour, tady ohrob, tady prostě o sochu, jo. Pecka. Dostáváš se až na místo, kde už dokonce vidíš bránu. Slyšíš, že tvoji společníci jsou dál za tebou, že se ti povedlo urazit jako pěknou část cesty, protože přírodní dvacka. V tu chvíli, kdy vidíš tu bránu, tak vidíš, jak ta brána dokonce se otvírá jako na povel. Jak kdyby fakt prostě tam byla nějaká fotobuňka. Není to tak, jsou to vojáci, kteří vyrážejí za váma v tu chvíli a ty vlastně je potkáváš. Takže já jsem teď už na nějaké úrovni. Ty jsi dokonce před nima. Jo, tak. Ty jsi, dvacka je dvacka. Vězám vzadu, vy jste teda udělali tohle. Teďka slyšíte skřípot té brány taky. A slyšíte někde v mlze před váma křik. Mm-hmm. Co chcete dělat? Začínáš. Začíná... Vojta, ty a já. Kde to jak to si, no. Ty, já, Michal. Jo. Takže začínáš ty. Já s tím zombíkem teď takový divný vztah. No, blízký, nebo jak jsem ho říkal. Na dálku. Právě že ne. No ale... To já ten vítr nechám za sebou, že jo? Naruto. Poběžím na plnej pohyb. Vyskáč, vole. Poběžím na plnej sprint. Come here. Čekaj, Michal není za tebou, ne? Michal je před tebou. To je tebou, ne? Před tebou. Můžeš ho tlačit? OK, ale asi dobrý. Ty jdeš první, máš na sobě kněze, ale máš lektvar síly a ty jdeš druhý a za sebou v podstatě všechny sesíláš. Je to taková chujovina, ale pojďme do toho. Koukám, no. Zombíci sice si z toho větru za stolik nedělají, na druhou stranu jsou proti vám stejně pomalejší. A ve chvíli, kdy vám vlastně vojáci otevřeli bránu a vyrazili proti vám, mohli bychom ještě chvilku tady házet proti sobě kostkama, na druhou stranu vy už jste relativně jako bezpečí. Jo. Ve chvíli, kdy ti vojáci vyběhnou proti vám, možná vás někdo ještě jednou škrábil nebo něco, možná ne, nehraje roli. Jasně. Dostáváte se teda k bráně, tam už vás, už já nevím, třeba 15 metrů na špitově před bránou, už vás přebírají vojáci, kteří hrdině udělali prostě 15 metrů clean. A já furt dělám jako mega kraval, jako co nejvíc, co jde. No počkej, to už nedělej! Ve chvíli, kdy probíháte, tak vojáci zase tu bránu zavírají. A vy jste teda se ocitli zpátky v bezpečí. V tuhle chvíli ta aura rozkladu, která vám dává damage, už se vás netýká zase. Tady už ji necítíte tak silně. A jste venku, i s knězem. Díky, kapitáne. Jo, to. Jak je na tom kněz? To je naše práce. No, dobrý. Jak je na tom kněz? Nemusíte děkovat. Neděkujem. Tohle se stává. Jak je na tom kněz? My jsme takový. Kněz je vyčerpaný. Viktorine. Viktorien. Viktoriene. Mimochodem byl Viktor, ale dobrý. Ty jsi říkal Viktor. Kam ho můžeme složit? Já jsem složil. Do postele ideálně.
určitě, hele, bude tam, určitě jsou někde kasárny nebo něco, nějaké místo. Jo, akolita, kde bydlí nějakého, kde bydlí váš nějaký akolita nebo někdo, kdo by vás mohl třeba vyléčit nějak? Je tady místní felčarství, několik knězů pracuje tam. Tady v téhle ulici vlevo, od kousek dvakrát napravo. Tak já ho zase hodím na ramena, běžím tam, vůbec se s ním nebavím. Jdeme, dobře, oni vás navedou, dovedou vás na nějaké, nebo řeknu vám, kde je nějaké místo, kde žijou felčaři. Je to nějaká felčařská gilda, kde prostě léčí lidi, jsou tam i kněží. Přijdete tam, sice je noc, ale na druhou stranu město docela žije. To, že vy jste vešli dovnitř, to je velká věc, to, že jste porazili ducha, je velká věc. A to, že jste se vrátili, je ještě větší věc. Navíc jste přivezli kněze. Spousta velkých věcí. Takže vlastně vojáci trošku šoupou nohama tady tím a jako dovedli vás sem, všechno vám ukázali, ty lidi probudili, whatever, to není třeba řešit. Viktorien dostal postel, dostal felčary, kteří se okamžitě seběhli, začali ho řešit. Je hrozně vyčerpaný, ta aura z něho vysála prostě velkou část života. Na druhou stranu dá se to řešit, dá se to léčit. A stejně tak by. Není to něco, co bude teď jako lusknutím, je třeba prostě samozřejmě se i prospat a tak dále. Je něco, co chcete dělat předtím? Já bych chtěl poprosit, jestli by nás mohli jako trochu léčit taky. Určitě. Bych hlavně chtěl poprosit, jestli by šlo tu ten náš věk, až se odpočineš ráno, knězi. Já ráno určitě dokážu odstranit tuhle kletbu, ale je to složité kouzlo, těžké kouzlo. A já se obávám, že to dovedu jenom jednou. Great Restoration je kouzlo páté úrovně, což je velice vysoká úroveň kouzla. Ještě použij na něj. Máte do rána čas si to promyslet. Děkuji. OK, promyšleno. Jo, je to hrozně, hrozně vysoké kouzlo, má jenom jeden spell slot na páté úrovni. Jseš dobrý kamarád. Tak jo, chcete se nechat teda vyléčit, trošku se dát do pucu a tak dále? Není problém. Spánek. Tady tahle felčařská gilda se o vás perfektně postará. Mm-hmm. Nechají vás vyspat, uvaří vám čaj, udělají vám jídlo a tak dále. Ono přece jenom slovo o tom, že jste vrátili kněze, kterého všichni mají rádi, navíc kor tady, zrovna v tomhle místě, kde on je mentor a všechno. Jo, tady jste prostě za hrdiny. Takže tak, bez problému se vyspíte, bez problému se vyléčíte, všichni jste ráno teda na plném. Jestli nám chcete poděkovat, tak nás můžete zahrnout zlatem. Krok za krokem.